Takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Makej vole, do kterého jsem si pozval kluky z podcastu 365 alias e-shop hodinky 365. Přesně tak. Dominik Hawk, Matěj Urbačka. Čau. Čau. A než to začneme, tak já musím pustit reklamu. A abyste viděli, že to bude dobrý, tak já začnu kým vtipem. Borci, víte, jaký je rozdíl mezi Garminama a holinkama? Ne, ale tuším, že jsem to někdy slyšel. Oboj se natahuje. Reklamními partnery podcastu Makej vole jsou trailová a horská specialka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách. MySasi, jediná aplikace, která vám řekne pravdu o vašem tréninku. MySasi vám pomůže najít ten správný čas, kdy na tréninku přidat a kdy naopak ubrat na základě stavu a reakce organismu. Salomon, tvůrce inovací a trendů ve světě trailrunningu a outdoorových sportů. Tak, jedeme dál. Kluci se zasmáli, půl hodiny se smáli. Přesně tak. Takže podcast 365, který vy vlastně provozujete, patří k e-shopu hodinky 365.cz. Hodinky pomlčka 365.cz, ať máte reklamu. Oh, děkujem. Teď prodáte určitě daleko víc než doteď. Všichni už tam klikají to přijat do košíku. No. Klikejte taky na odběr třeba. Tak a já vás představím podle toho, co jsem si tady našel. Dominik Hawk teda. Student žurnalistiky. Seš to ty? Já bych nepředstavil to jiného, že? Ne, já jsem teda, nás moc hoků není, takže to... Aby to nebylo akci jmenovaných, víš, jak on pozval toho frajera, toho, co dělal pyrotechnika, a zjistil, že to není on, a pak mu pokládal ty otázky, které se stavovaly pyrotechnici. A to máš docela jednoduché, protože hoků je v České republice 30 a urbačku snad 10 nebo kolik, takže to... Pravděpodobnost je dobrá. Dobře, takže student žurnalistiky, prokrastinátor, tomu já rozumím, prokrastinace je skvělá. Díky tomu uklidíš třeba doma, že? Protože se ti nechce pracovat, když radši uklidit. Miluju to. Milovník vína a piva, skvělý. A já jsem si tady našel, že jsi psal pro brněnskou drbnu. Jo, to je pravda. Jo. A ještě furt má hrníček od nich v naší firmě. Ale proč to říkám? Protože já jsem teda četl pár tvých článků na té brněnské drbně. A přišlo mi to jako z toho profilu na Facebooku Pražský institut pro urážení Brna. Já jsem si tady nadepsal pár nadpisů. Jako první třeba byl, zamilované páry darovali krev na Valentýna, přišlo přes 150 dar. Vůbec jsem viděl ty brňáky, jak se bledý, potácejí a jdou potom na to rande, ne? Bez toho půl litra krve. Já jsem vůbec čekal, že to ještě někdo vytáhne. Víš, jak to říkal? Musel být hodně ožralej, ne? Jak jsi to psal? Je to možný. A nebo byl také odběru. No. Víš, jak to říkal Homer Simpson, jak zjistil, že za to dostaneš prachy, ne? Jak říkal prý, vemte si všechno a nechte mě tam dvě deci na cestu domů. Já přesně čekám, jaký titulek vytáhne můj nejúspěšnější. Jo, počkej, mám jich tady asi šest. Pak tady bylo, ženě se v Brně ztratil 4. chlapec, od brněnských strážníků dostá rady do života. To, co jsi byl... to už na tebe sedí, ale úplně. To spíl ještě staro Brno. Tam při obrně ještě lepší. Muž převrátil 3 popelnice na brněnském nádraží, strážníci ho přiměli nepořádek uklidit. A nebo tenhle je opravdu z institutu. Jihomoravští hasiči loni vyjížděli v průměru každých 29 minut a zachránili téměř 2000 osob a zvířat. Když ho brnul, tak tam stačilo se zvířat. Hele, a mám tady poslední. Čekám, že to bude ta moje topovka, to je můj neúspěšný. Ne, tři ještě řeknu. Muž porušil zákaz pobytu kvůli sázce v trafice, přistihli ho brněnští strážnici. Tam jsou hodně úspěšní strážníci, koukám v Brně. To asi jo. A dali mu rady do života. A předposlední, polonahý muž v brněnském supermarketu vyzýval ostrahu k souboji. My jsme do Brna jezdívali docela často boxovat, když jsem ještě boxoval, takže tak to je jako hodně pravděpodobné. Topovka pro mě teda byla brněnská rodačka Little Caprich ovládla porno Oscary, stala se nejlepší
zahraniční pornohry. To bude rozhovor, předpokládám. Hezky pěkně. No bohužel nebyl teda, ale jako já musím uznat, že jsem čekal, že vytáhne, že jeden titul, který za mě byl, to byl můj neúspěšnější článek, protože já jsem tam měl asi milion přečtení, to bylo jako šilno, že jsem si řekl, jako, že 10% lidí na světě, teda na světě v České republice, přečetlo můj článek a to bylo, že romantika pod Petrem skončila fiaskem. Místo prázdného pytle se muž dočkal jenom prázdných kapes. Tak to jsem nedošel. No a tady tohle to byl můj jako nejúspěšnější článek. Vím přesně, jestli to bylo takhle, každopádně to s tím pytlem jsem napsal právě jako určitě na Facebooku a to byl jako fakt nejúspěšnější článek, co jsem kdy napsal, protože... Tak to byl takový clickbait. Ale ne, to tak fakt přímo bylo, to vlastně bylo, že nějaká žena prostě si přisedla jako k opilému týpkovi a teď jakože ho začala osahávat, on čekal jako Bůh ví čeho, se potom jako dočká. No a nakonec to dopadlo, takže jenom okradla, takže... To je hustý. To byla jiná kategorie, asi než jsem hledal. Ty jsi jenom do těch slušných, jo? Ne, ale brněnské dřeby jsem byl upřímně jako strašně spokojený, tam právě jako my jsme vlastně těžili jenom z tady těch jako lehce bulvárních titulků, takže... Z toho úplně čiší spokojenost. Z tohohle zase. Tak dobrý, na Matěje tady mám taky takový jako... informace. Perličky, jo. Má rád zpěv a knihy, jsem se dočet. Mhm. Což je dobrý. Co čteš? Doufám, že ne Hajíčka, toho už jsme tady probírali. Ne, jako něco málo od norských spisovatelů a potom samozřejmě běžecké knížky, ty prostě zbožňuju. Takže... Dobře, končím tohle téma, myslel jsem, že bude sranda. Já myslím, tady já nevím, kdo říkal, že čte toho Hájíčka, jestli to znáš, že jo? Ty jo, nevím. Lou Gregorová, myslím, já jsem říkal, že jsem se snažil přečíst knížku od Hájíčka, ale že by k tomu měli dávat Plato Lexaurinu. To bylo strašný. No nic. Pak tady mám, že jsi teda uběh maraton za 3.04, to je hezký čas. Teď už novinka je 2.56, aha. Takže. A pak tady mám, že jsi uběh desítku za 42.17, což je přesně o 2 minuty pomalejc než já, takže... Takže furt prostě průser. Sorry, jako no. Měl bys makat, vole. To jsou docela staré časy. No. To by mohl říct každý. Kolik máš predikci na Garmin? Predikci? Tak to je předpověď výsledku. Nejsi prediktor? Na ten se nekoukej. Zapamatujte si to budeme ještě potřebovat tohle. Pak tady mám, že z 15 letech uběhl s tátou 51 kiláků. Mm-hmm. Napsal jsem si tady, řekni něco o tátovi, protože táta je tak trochu legenda, ne? Asi. Táta je tak já jsem trošku... slyšel podcast s ním u vás, jo, on se stal i relativně legendou v tom, že vlastně běžel jako první Čech Western States, který dokončil teda. Takže v tomhle tom, tam jsem byl s ním, což byl teda super zážitek. Jo, já jsem tam byl s ním, já jsem tam dělal vlastně supportáka, takže běželi jsme tam i takový krátký běh do vrchu. Takže díky tomu jsme i tak nějak jako... se proslavili i my po Česku, nebo jako urbačci. Teď se mi zrovna stalo, že jsem běžel Krakonošovu stovku a jako běžel jsem a někdo si tam zezadu něco šuškal, ne? Tak se ho zeptej, nebo něco takového. A pak za mnou přišli, ty seš ten urbačka? A já říkám, no jako jo. A oni říká, ty máš toho slavného tátu, že on běžel Western States. Bylo to asi, já nevím, ve 2 ráno někde, jo, okolo Sněžky, takže potěšilo docela. Takže si budeš myslet, že má halucinace. Takže. Tam vidím, hlavně taťku to potěšilo, ale jo, tátu to potěšilo, ten se mi smál potom, takže. Takže jo, no, a pak začal běhat jakoby v pozdějším věku teda táta, takže proto nějak to. Aha. Já ještě řeknu, že než jsme začali natáčet, tak tady vlítl Robert Krupička za náma a jemu se stala podobná historka. On trénoval na Bukovce a zastavil ho borec a říká mu, ty seš ten trajeran CZ, že? A to se fakt přistalo. Takže to je... Kamená tvář. To je taková vložka k tomuhle tématu. Takže byl úplně nasraný. A ty úplně vysmátej. Jo, někdo nepoznal. No. Dobrý, takže tata, vyřiď mu, jestli by si tady nechtěl stavit, nebo já za ním někam dojedu, protože si myslím, že by to třeba bylo taky skvělý téma. No určitě. Já jsem ho u vás slyšel, už je to nějaký čas a myslím si, že bych se ho uměl zeptat i třeba na jiné věci. Tím si jako říct, že jsme jako chtěl špatní včera.
Já měl potky, že to byl náš druhý rozhovor. Ne, já vždycky slyším nějaký podcast a vždycky si říkám, proč se nezeptal tam na to, proč se nezeptal tam na to. A tak si to jako různě píšu a říká si, když se s tím člověkem třeba potkám. Jasně, kdy, jasně. Tak se ho zeptám. A ono je to i tak, že tě to třeba nenapadne přitom a pak ti napadne ta otázka úplně potom a řekneš si, do prdele, proč prostě. To není jako... Nebo tě ta otázka napadne a ten druhý furt kecá, víš co? A ty já to myslím zapomeneš. A proto skáču do řeči. Ty máš vyru, že tady jsi sám, víš co? To je takové, že ty si zapamatuješ tu otázku a řekni si, a pak ti o to skočí ten druhý, který tady není, tak... Je pravda, no. Vy jste dva vlastně. Dobře, tak... To bylo samozřejmě vtipný. Začneme nějakými otázkami. Jak je možné, že jsme se nikdy nepotkali? A ty jsi říkal, že jsme se potkali. Já si myslím, že jsme se potkali několikrát. Já tě znám od vidění, ale vůbec nevím, jako přesně, kde. Jako Perun Sky Marathon, ještě Sky Race a takovéhle tak věci. Tak na Ještědu jsme se asi nepotkali. Na Ještědu tuším nebyl, ale na Perunu určitě to vím, že jsme se potkali a že jsme komunikovali, takže... Ty to neznáš, to, takže... to téma... No jako ještě vím, že ty a ještě, že tam je jako potkali. To téma úplně jasné, jo, ale... Já jsem byl na prvních dvou ještě. Ne? No právě, já si myslím, že na prvním jsme se potkali. Tam jsem byl taky, já jsem byl na prvních dvou a pak už jsem tam nebyl, takže... To je moc hezký přes Polák. Až, ano, až se z toho stala zase komerční akce, tak pak už jsem tam nebyl. Ne, to je úplně jedno, že se stala komerční. Já jsem se nepohodl s tím klukem, co to pořádá a... Tím bych to zakončil. Tak, takže jako... Jinak ta trasa je skvělá, prostě ještě ty perfektní. Já jsem v Liberci sám bydlel rok a to je to jako super město. Takže Honzu Dušanka tady neuvidíme, jo? Teda na podcastu. Někde jsme psali na tom, ne? Na Instači, že hnedka po Running Two by mohl přijít von. Ano. Nebo něco takového. Tak, dobře. Jo, takže jako na Perunu určitě na takových akcích, protože kdysi na tom Skyraceu, nevím, jestli na Králičáku dokonce možná, jestli jsi tam byl. Běžel jsem oba, dva no, byly, no, myslím. No, byly dva, já jsem běžel ten poslední, takže, takže tak nějak. Takže jsme se někde minuli vždycky. Takže jsme se takhle vždycky. A celkově ta komunita je ještě relativně v Česku, nechci říct malá, ale prostě každý každýho zná, co se týče prostě internetu, takže. No, no právě, ale já jsem na vás dva narazil až díky tomu podcastu. My tím, že já třeba jsem nebyl úplně aktivní na sociálních sítích nebo na Instagramu, i když jsem závodil a takové věci, tak jsem tam dával méně věcí. Jitřinci nemá internet, víš co? Nám to tam jede pomalu strašně. Ale když se říká, u nás život velmi moc se dali Asie, takže... Ano. Takže... Oni nadávají fotku na Instagram a čekají celou noc. Takže my až po tom, co jsme jako vlastně ten rok, no, co děláme vlastně podcasty a videa. Takže... A vy to děláte rok? Jedno, no, jste začali. My jsme začali minulý podzim, no, teprve, minulý podzim. Takže my to děláme přes rok už teďkom, no, a... Ale jak jako podcasty děláme kratší dobu? Podcasty děláme od června, od června minulého roku jsme vlastně měli první podcast se Zuzkou Rabicovou, fyzioterapeutkou, pak jsme, to myslím nějak zase se trošku jako, to byla nějaká pauza tam byla, a potom už jsme to nastavili, takže jsme měli každý týden jako jeden podcast, vlastně Palo ten to celo startoval, a od té doby jsme jeli každý týden už jeden podcast. A buď to máme nějakého hosta, anebo tak nějak nebo si... povídáme sami pro sebe. Nebo povídáme sami pro sebe. Zatím jsme to ještě nedostali do takové fáze, že bychom kecali sami se sebou. To by bylo to už úplně. To už bylo úplně masa. Mě tady někdo říkal, že bych měl udělat podcast sám se sebou, že by to byla pecka. Ty ale jeden takový podobný podcast jsem slyšel, bylo to docela zajímavé. Jo. Byl to švédský biker. A jako bylo to zajímavé to poslouchat zase, takže... Mě ti do toho neskáče, víš co? Oni tam mají málo lidí, nebo... Moderátor se vždycky zeptá na tu nejlepší otázku, že? Protože se ptáš sám sebe. Námi dva jsme se nepotkali proto, protože já jsem v tom nějakém ultratrailovém světě jako strašně čerstvý, takže mě to teprve tak nějak čeká, s ním začínám, takže proto jsme se my dva určitě nepotkali. Takže... To je dobrý, takže ty začínáš. Jo, přesně, to je úplně newbie, no. Dobře. Loni běžel první dlouhý trénink. Mám takže... tady na to ještě otázky. Ale no. To mi nebrání v tom někoho poluxovat, že? Já taky mohu nepredikce. Době se to keca. Predikce 36 na 10 km. Tak vyser se na tu predikci, prosím tě. Predikce na Beskidskou nedokončí. Ano. Vole, vyhodnuj. To by ukazoval Garmin mě. Šel jsem jí dvakrát ani jednou. Poprvé by mě napsal, nedokončí, odře si prdel. Vole. A po druhé to bylo... Nenamazal jsi, jo? Namazal, ale já jsem, nevím, někdy prostě mě přijde, že ti to nesedne. Šel jsem třeba 24 hodinovku několikrát a pohoda. A pak když Beskidskou nebo Pražskou stovku jsem šel a po 16 hodinách... Úplně tam odřenou prdel, já jsem nemohl ani stát, já jsem jel zpátky vlakem a spal jsem ve stoje v uličce. Vole. Jo, to...
nevím, čím to je, jako, ty samý trenky, ty samý kratěsy, všechno stejný a prostě někdy ale si to blbě to, asi natáhneš, přesně, nebo... Ono to někdy nesedne, protože já jsem takhle první krakonošovku, co jsme běželi, tak jsem měl vyzkoušené trenky, všechno a tak jsem si odřel rozkrok, že normálně cestou domů jsem jel, na každé benzínce jsem kupoval novou matonku chlazenou, abych se mohl chladit, protože to, ty vole, tak bolelo, že to nebylo možné. A to můžeš mazat čím chceš? Ano, ano. A prostě to... A říkáš, prostě říkáš závod v prdeli, jo? Závod ten bal s červenýma koulema domů. S tím asi na Garminek nepočítaj. Já jsem se chtěl na to vysrat v Polsku, ale tam to taky moc nešlo, takže... Víte, co to ukázal obrázek vlka, tyhle. Nedokončený. No. Abyste to pochopili, on nám řekl před podcastem, že můžeme mluvit, jak chceme, tak si nebereme nějak servítky. No, takže... No, že musíte mluvit, tak jak to umíte. Přesně tak. Že nesmíte hrát slušňák, jako třeba Kempa, že Honza tady hrát slušňák. Dobře, tak řekněte něco o tom podcastu. Takže vy to točíte jednou za týden? To je tempo jako blázen, ne? No. Tak on je podle mě jako rozdíl v tom, že my tam máme vlastně jako práci, no. Že my tam vlastně jsme byli přijatí do těch hodinek s tím, že budeme tvořit obsah pro ně, takže nejvíce to byly vlastně recenze psané, tudíž jako, že to budeme testovat, potom napíšeme, bude z toho jako nějaký výstup, samozřejmě textový, pak, že by z toho bylo docela fajn udělat i jako video výstup, tak jsme začali dělat nějakou recenzi, udělali jsme první recenzi, teda byla docela vtipná, my jsme teď seděli u stolu a přísám bohu, že nám jako trčelo jenom jako od bradavek nahoru jako tělo, protože my jsme měli tak vysoký stůl a tak nízké židle, že takže do té, když se to podíváme, tak ještě samozřejmě židle byly otočné, takže prostě jsme si takhle sedli dozadu a nebyli jsme vidět skoro vůbec. A to se musím pustit. A to jsou takové ty věci, co ti jako na začátku nejdou, jako třeba že já tam něco povídám a Mati vedle mě dělá tady toho, že se tak jako točí na té židli. A tam ještě my jsme oba vypadali úplně jinak, protože Dominik měl dlouhé vlasy, ten měl vlasy pocud, já jsem měl úplně ostříhané na ježka, takže tak se na to člověk podívá, jak si řekne, že jsme to nebyli ani my dva, no. No takže jenom abych odpověděl na tu otázku, tak vlastně my to máme jako práci, takže my jsme začali dělat ty videorecenze a pak jsme si teda řekli po půl roce, co jsme dělali ty videa, nějak už pravidelně ty videorecenze, že teda budeme dělat i ty podcasty, že to je fajn obsah a nakonec jakoby z těch podcastů se stalo jako něco, co nás podle mě jako nejvíce baví, protože je to takové, že člověk se rozvírá, seznamuje se s lidma a myslím, že i pro tu nějakou běžickou komunitu je to nejpřínosnější, protože samozřejmě ty recenze jsou super, ale furt je to tak jako s hodně silným jako marketingovým jako nádechem. Ale když děláme ty podcasty, tak to na nás jako působí tak nějak, že tvoříme jako obsah, jenom abychom se jako zavděčili té komunitě. Takže si myslím, že to no je to volnější. Nejseš prostě vázaný těma faktickými informacemi. Ano, přesně tak. No, nejseš vázaný tím, že to musí mít prostě jednoduše ten obsah, prostě design, vydrž baterky, testujeme to v terénu a závěr, co si o nich myslíme. To vy tam máte strašně zhlédnutí u těch recenzí. Jo, to jo, čím jsme to se nějakým způsobem... Jsi tak dobrý, anebo ten kanál je rozjetý? Kanál nebyl rozjetý, my jsme ho tvořili od začátku. Tyjo, vlastně, to dobrý, takže... My jsme šli vlastně jako od nuly. Od nuly, no. No, my jsme vlastně první video vydali v listopadu 2020 jsme vydali první video jako na konci toho roku a pak jsme měli pauzu a začali jsme potom pravidelně vydávat někdy myslím od únoru 2021. No a za tu dobu jsme byli schopni sbírat těch 5000, což si myslím, že... Odběratelů. Za ten rok. No. Nás to strašně potěšilo, protože jsem se díval na statistiky, že průměrně se nazbírá 1000 odběratelů za 22 měsíců. A my jsme to právě nazbírali za jako strašnou chvilku. No. A teď si myslím, že to je tím, že ta firma už jako měla asi nějaké jméno, že to nám hodně pomohlo, protože jsme už třeba měli ty videa, řekněme, u těch produktů přímo, když někdo najela ty hodinky, takže jsme měli tu výhodu, že jsme měli přímo to video jako na té detailní kartě toho zboží. Takže ti to tam nažene organický Google vlastně, nebo i placený, nebo... No, jakýkoliv zdroj, který vede do e-shopu. Přesně tak, jakýkoliv... Tak vede i na YouTube potom. Jako jakýkoliv naším, co se dostane na ten e-shop, tak se automaticky dostal i na ten jako náš YouTube, pokud si toho všiml. Takže to nám jako hodně pomohlo. A ona to upřímně, asi to nevíc, no. Byla to i taková relativní, když to řeknu, díra na trhu, protože když se podíval na recenzi na jakékoliv hodinky na Alzu a testoval to tam prostě týpek, který venku asi nikdy v životě nebyl s těma hodinkama, jo. Tak prostě potom, když se díváš na video, kde to dva kluci točí a už jsou v terénu a prostě to ukazujou v terénu, tak je to asi něco jiného. Jo, takže... Jako kdybych to popsal nějakým příkladu, co vlastně říká jako majitel Martin Kodňák, tak on vždycky říká, že ten největší rozdíl je v tom, že Alza recenzuje pračky, mikrovlnky,
televize, počítače, všechno. Ale my máme, jako řekněme, to štěstí, že, že máme jenom jeden typ sortimentu, a to jsou ty hodinky, ať už klasické nebo chytré, a na ty se zaměřujeme na 100%. Takže si myslím, že to je tím, že jako přineseme třeba více těch informací. Ono to potom vypadá jako na základě té minutáže, protože standardní recenze má třeba nějakých jako 5 až 10 minut, a my tam potom máme recenzi Venu 2, která má 40 minut, a je to, je to jedno z našich jako nejúspěšnějších videí. Jako my jsme na tím nestříle, že jsme říkali, fakt ti lidi čumí 40 minut na to. Jak, jasně, protože jak my to mluvíme o hodinkách. To je strašně sofistikovaný jako produkt, ten člověk ho chce používat naplno, stojí raketu. Ano. Ale my to máš na sobě každý den, že 24 hodin. A chci se dozvědět co nejvíc, jestli si máš koupit tenhle model nebo tenhle. A hlavně i máme štěstí, že jsme na sebe vlastně narazili, že to děláme dva ty videa, takže na sebe reagujeme, je to trošku vtipnější, než když někdo prostě odříká suchá data. To si myslím třeba, že jako obrovský přínos tomto, no. že tam jako, že podle mě ti lidi, i podle těch komentářů, tím jako nechci, že bychom se nějak chvástali nebo tak, ale to vypadá, že často jako nechodí za těmi hodinkami, ale třeba i za námi. že my ty recenze máme postavené, takže si tam jako často ze sebe jako děláme srandu. Teď tam máme vlastně náš stříhač, protože my jsme si počasí už potom, jako, protože už se to nestíhalo, tak jsme si znali právě člověka jako na stříhání, tak nám říkal, že my nemáme recenze, ale eposy o hodinkách. že si vlastně jako sedneme a bavíme se jako o tom, jako co si o tom myslím. On vždycky přijde a říká, zase to bude celovečerák nebo jak. A on vždycky se vlastně je hodina otázka, vždycky my říkáme, hele, máme video, vyšla novinka, bude to rychlovka, on říká, takže 20 minut. A to jsem se chtěl zeptat, jak to teda, takže vy máte člověka na stříhání i na to postprodukci i těch podcastů. Jo, první jsme si to dělali, nebo já ti nechám, já fotkat sám, teď to. Ne, jako jo, prvně jsme to vlastně stříhali sami, jako kdo mohl, tak jeden to se stříhal jeden, po druhé druhý, takže to bylo takové, že to nebylo ucelené, ale pak prostě majitel řekl, koupíme i nějaké věci pro to, zaměstnáme stříhače, takže jsme pomalu koupili nějaké světla, nové kamery a takové věci, no a nakonec byl ten stříhač, který nám teď prostě pomáhá, sestříhá nám to celé, udělá to všecko a my už to jenom nahráváme na ten YouTube, což i teď vlastně ani nebudeme dělat, takže je to fajn, že vlastně ten čas už potom trávíme jenom nad tím, že se můžeme soustředit na ten test a ne i na tu postprodukci, ale můžeme jít k dalším hodinkám. Mě to právě zabere hroznýho času, třeba ten podcast. Právě, si zjistil o tom člověku natočit. Já nevím, jestli jste četli, na Trianon jsem dával návod, jak natočit podcast. To jsem ještě nečetl, to se můžeme podívat. Taky ať se něco přiučíme, víš co, jako. Jo, to je na XA4. Já jsem fakt sepsal úplně od A do Z, jak jsem začínal. Know-how. No a ve finále ten podcast třeba jako mě trvá, nevím, třeba den a půl dohromady. No. Příprava, natočení, postprodukce. No a ale hlavně potom musíš napsat ten obsah okolo toho. Přesně. Protože to nahráváš někde na ten Anchor, na Spotify. Na YouTube, na web to dávám, ke každému jiný trošku v obsah, na sociální sítě, jasný. Tak to my máme právě tu výhodu, no, že ty si to děláš jako všechno sám a my... Po práci. No. Po práci. Což jako my máme to štěstí, bych asi řekl, že se tomu můžeme jenom vlastně jako čistě jenom tomu obsahu. No, že my si sedneme před kameru a tam si povíme svoje, ať už je to podcast nebo recenze, ale samozřejmě jako předtím to testujeme, takže to je něco jako obnáší a to testujeme víceméně jako tím, že my stejně jdeme běhat. Takže to neberu jako práci, já stejně jdu běhat na ty hodinky, můžu přesně, jako si poklikat, jako i když jdu běhat normálně. Tam je prostě maximálně to, že při tom běhu natočíme prostě jenom nějaký krátký vlog z toho, že prostě si řekneme, co tam chcem říct a jenom natočíme, prostě má to tolik datových polí, takhle dobře se s tím běhá, takhle špatně se s tím běhá. A teď mě vypadáme jako blbešti, co dělá jenom to, že mluví do kamery, ale ono to tak jako, ono to tak jako úplně není. Je to vaše práce, jste profíci, máte na to lidi? Přesně. Proč ne? No. Ale ne, já jsem jenom zmínil, že máme ještě nějaké jako jiné povinnosti, které děláme, to potom nejpadá, že si vlastně jenom sedneme před kamerou a povídáme o hodinkách, tak ono to potom to samozřejmě přibývá. Někdy musíme na prodejnu se zajít projít za zákazníkama, řešíme i prostě nějakou péči o zákazníky a takové věci, takže je toho víc. Nějaký dotazy určitě? Ne? Dotazy těch je hodně, i komentářů vlastně je hodně potom, takže řešíme na dvou sítích, protože i na našich stránkách, i potom třeba na YouTube právě ty komentáře. Tam jsem tam ještě Michal Novák napíše, z toho máme taky vždycky radost. Jo. Takže ho zdravíme tímto. A vždycky jenom přijde po flexi, že ví něco víc než my a jde zase pryč. To je ústej, no. Když si jeme krby, by řekl, že vždycky zmrzí jako prd ve větru. Ten tak byl v 15, myslím. No. Ne, ale jako samozřejmě si to dělám sám, on je jako neskutečná kapacita. Přesně a vlastně tak. To on tam vždycky jako napíše strašně podnětné věci, že třeba my tam něco zmíníme a on to třeba doplní, nebo nás třeba
opraví a on jako, my jsme za to vlastně rádi, protože je to super, protože víme, že on to, co dělá, tak dělá jako strašně dobře, dělá to hlavně dlouho a dělá to s láskou. Takže to, že tam něco napíše, my to vždycky bereme jako strašný přínos. Mně je dobrý, že to jako je jasný, že to nedělá pro prachy. No. Ano, to prostě píše jenom ze srdce, takže uvažovali jsme, jestli mu taky, protože jsme odměňovali lidi, co nám top komentujou a takové věci na konci roku, jsme uvažovali, jestli mu něco pošlem. A myslím, že ty si říkal, ty vole, když on testuje všecko, tak co bychom mu měli poslat. Jemu není prostě co poslat. No, ale on jde třeba koupí si to ty hodinky. No jasný, no. A pak je teda se prodá. Já mu posílám teďka ty pětky právě, píky. Že tady nikdo nemá ještě, tak jsem říkal, jestli chci, že ti je pošlu, co já s ním budu dělat. No jasné. Já stejně neběhám. Teď jsem někdy říkal, už musím začít běhat, nebo si toho někdo všimne. Už ti píšou jako lidi, jo, že moc neběháš, kde to bylo, jo? Ale ty si to děláte srandu, ale jemu fakt psali lidi. Jakože on byl před operací a on, no, byl stopku, že byl zraněný, a mu pak psali lidi. No, že neběhám, jako co to je prostě. Občas taky někdo napíše, no. Ale já taky, já dva roky neběhám. Já jsem měl nějaký tříslo špatný, přeběhal jsem to a evidentně to bylo zranění. A lítal jsem po doktorech, ty mě chtěli operovat, no tak jako to jsem nešel, protože fyzioterapeuti říkali, že to je blbost. A pak prakticky to pak byla blbost, jo. Začal jsem cvičit na nějaký střed těla a za 14 dní to bylo vyřešené. Takže běžce má největší slabina u všech. No a teďka řeším i tebe, jo. Jasně, tak to si můžete podat ruku. Já to vím. Jo? Já jsem slyšel z toho podcastu. No, mě začal tady táhnout zepředu na koleni, do schodu, když jsem šel. Jo. No a teďka jako za týden cvičení se mi to strašně zlepšilo. Cvičení, tak jdeš takové cvičení, že si lehneš na bok těla a zvedáš nohu? Ne, to ne. Ale dělám vlastně podobný. Já mám tu krátkou gumu od Kinemaxu. Aktivace chodidla, zvedám palce a zbytek prstů. A pak takový různý jako výpady s tou gumou a takový jednoduchý věc. A ty děláš jako schodidly, jako jo? Protože já právě máme známé, jenom jako, že se než jako na rovnou lavici a vlastně dáš si gumu jako tady. Taky to dělám. Roztahuješ vlastně jako takhle. Že vlastně jako posiluješ tady ten systém. Já roztahuji jak takhle nohy, palce, prsty, kolena. A pak dělám výpady dopředu, vytáčím zadní nohu, to se mi třeba s nohou na stole. A pak cvičím ještě ten střed těla, ze kterého si myslím, že vzniklo to střístlo a přeneslo se to potom sem. No. Tak ono to ITBčko je strašná ludra. Jako to je fakt, já jsem to třeba měl už minulý rok na téhle stenoze a vyřešil jsem to vlastní jogu. Fakt jsem se protahoval hodně a mi to prostě zmizelo. Úplně, hlavně změna techniky běhu, to taky bylo jako velký plus, který mě strašně hodně posunul. Já jsem měl jiné boty, minimalistické prostě, začal jsem se jako hodně protahovat, vyřešil jsem to. Teď mi začala bolet druhá noha a toho se prostě jako nemůžu zbavit. No. Dělám vlastně úplně to ten jako u té levačky, ale je vtipné, že prokážu tu nohu jako je účinné úplně něco jiného a ještě jsem nezjistil teda, co je účinné pro tady tuhle stůl, ale uvidíme. No. Tak ono ve finále problém může být v ruce. Nebo přesně. Já si myslím, že je dobrý vždycky zajít třeba za dvouma fyzioterapeutama. Já to taky střídám a navzájem jim říkám, co řekl tam ten a oni se prostě doplnějí. Jo, a... Vlastně já to mám to jako dost podobně. Já jsem šel vlastně, začal jsem to řešit jako nějak tak po domácku, jakože takové to, co si člověk myslí. Přesně tak. Co si pustí na YouTube, Google, co přeště, YouTube. Co si poslal. Opravil jsem byt podle YouTube, tak proč bych se nespravil? takové to, co na YouTube, co si poslechne od pana Urbačky. No a potom samozřejmě to nějak snaží vyřešit, nefunguje to, tak jsem zašel za masérem, ten mi řekl, že možná problém bude spíše v zádech, než, jako, než v koleni, a teď právě jako zase půjdu za dalším fyzioterapeutem, vlastně za Zuzku Rabicovou, která u nás byla právě v podcastu, tak uvidím zase, co tam se dozvím, tak uvidíme. A ty to máš na té straně DJové ruky, nebo ne? Že Dominik má takové speciální styl. Ne, do kříže to právě. Já mám DJ běh. Skračuješ, jo? Jo. Když běží, tak já to běží, jako běžím pěkně a tu mám jako... Má jednu ruku takhle volně a druhou jako takhle jde. Takže ono to vypadá strašně zajímavě ze zádu. No, tak na to je jednoduchá rada a tohle mě přeučil... Já jsem prostě máchal rukama, nevím jak. Tohle mě přeučil Pepa Anderles Šumperka, co trénuje palonce a tak. Tahám takový ty gumy, mám za sebou přivázaný k zábradlí a dáš ruku dopředu a ta guma ti vrací. A pak zjistíš, že najednou opravdu běžíš a neděláš rukama tohle nebo cokoliv jiného, ale automaticky prostě... Ale jako já nemám problém s tím, že bych jako, já třeba tu jednu ruku jako hýbu správně, ale jde o to, že já s tou jednou hýbu správně a s tou druhou nehýbu skoro vůbec. No, jasně, ale tohle ti, vždycky je to o tom, že ty to tělo musíš naučit ten pohyb, který se musí zautomatizovat. To je u každého sportu, že jo? A čím víc jsi unavený, tím ta technika jde do háje a ty to nevnímáš. Myslíš si, že to děláš dobře a tohle to tě naučí zautomatizovat. Jo? To je jak u bojových sportů, prostě u boxu piluješ ze začátku direkty
a ty ti prostě musí lítat, nesmí ti padat ruka a tak dál. Mm. A ve chvíli, kdy se ty chyby dějou, tak ten soupeř je vidí, že jo, a zneužije je. A v tom běhu to zneužije vlastně to tělo proti tobě, že si začne ulevovat. Takže myslím si, že ty gumy jsou skvělý na zautomatizování no, tady těchto z těch pohybů. No. A nebo potom dva bottle holdery do každé ruky a prostě perpetuum mobile. No, jako tohleto si myslím, že by stálo za to třeba navštívit fakt nějakého trenéra techniky, který by na tebe kop, natočil by tě a... No on už má ty videa. Co jakože moje, jako jo. Ale tak, zatím to jde, ale jako je dost možné, že to, jako, že to pramení z tohoto, protože ono je jako to tělo je strašná svině v tom, že tě bolí sice koleno, ale může to pramenit někoho úplně jiného. No, to je právě to, co mi právě řekl ten masér, že jsem přišel prostě s kolenem a teď mi řekl, že dělám možná jako ten největší chybu, že to jako řeším lokálně, ale neřeším to jako komplexně, což je možná to nejdůležitější, prostě, no, že jenom to, že třeba mám z tuhle, tady tu část prostě, tak mi potom může, řekněme, jako pramenit k tomu, že mi až jako táhne koleno, takže že to je prostě tak komplexní. Ale ve chvíli, kdy ty začínáš běhat, tak si myslím, že tohle může být do budoucna obrovský průser, protože ty tu chybu máš a to tělo se s ní bude vyrovnávat třeba 5 let úplně v pohodě a po 5 letech se to sesype. Jo, ale zase jako já to řeším, že třeba zase to, nejsem takový ten typ, že bych to úplně přeběhal, nebo bych to prostě neřešil, zase já jsem takový, že se mám rád a snažím se to vyřešit už teďkom, no, tak uvidíme, jak to je dobrý. A řeším to docela intenzivně, hlavně v dubnu je Istrie, takže tam musím na to prostě vyřešit, nic jiného nezbývá. Jasně, už jsem někde pochválit, ale... A zase nic, že jo? To je na další otázku. Pozdravuj v květnu Zuzku. Zuzku na to samou, že? Že tam půjdeš pojít. Já se tam s tou nohu potáhnu za sebou. Já se dostěji, jestli to dostěji. Tak. Takže čím se živíte, to jsme vlastně probrali. Jak jste se dostali k běhání, by mě zajímalo. Protože mě třeba, já jsem u každého sportu vždycky běhal. Běhání takový jako to samotné běhání mě hrozně sere. Takový to nutný zlo, jo? No je to takový teplý sport, prostě člověk má elastiáky, jo, ještě líp barevný. A jdeš a běžíš s divně obliklýma lidma někam. No. Ale mě baví prostě třeba ty hory a ten rychlý pohyb a proto to běhání jako potřebuješ, jo. Jinak běhání jako takový hrozný, jo. Jo, jako jestli můžu začít teda, tak no. u mě to bylo tak, že jsem vlastně bajkoval strašně dlouho. Od dětství jsem jezdil bikros, pak jsem jezdil nějakým způsobem sjezd na horských kolech, pak jsem si vyzkoušel ten hokejbal, florbal, zjistil jsem, že týmové sporty jako vůbec. Jasně. Tak jsem se jenom vrátil prostě k tomu, že jsem jezdil na kole z kopce a vždycky jsem byl prostě turista. Ale tím, jak jezdíš na kole z kopce, tak musíš mít fyzičku, to je přece jasné. Mm-hmm. Takže se chodilo běhat takhle postupně, pomaličku, ale bylo to jenom takové to nutné zlo, 7 km zničit se, nebo byl běh na Javorovi, tak si říkám, tyjo, to dám, nemám fyzičku. Tam jsem vždycky málem chcípnul jako u toho, že jedno jsem tam měl málem zastavu jako nahoře. No a potom vlastně otec říkal, že poběží maraton. Tak jsem si říkal, tyvo, jak se začne připravovat na maraton, tak já půjdu s ním, bude říct aspoň. Já nevím, jestli bylo 14 nebo 15 v té době. A začal se připravovat, tak jsme začali běhat spolu. Zjistili jsme, že teda ještě existuje knížka Born to Run, takže jako každý jsme si ji přečetli, zamilovali se do toho. Šli jste uříznou pneumatiky do garáže. My jsme to dělali z gumové normálně podložky, co jsme měli před bytem jako ještě. Jo, to si dělal táta první huarache, takže. My jsme jim v tom Mexiku tomu Arnulfovi s tím bratránkem se jim nesli tu kabelu s těma. Ty boty vážíš snad 5 kg každá, ty jo, z těch koryk, my jsme tu kabelu nemohli jako, uníst. To je masírka. No já jsem začal potom, já jsem to nikdy neměl na nohách upřímně tohle, takže jsem začal potom spíše s 5 prstama takové. Mm. No ale tak tata odběhnul maraton, já jsem v té době ještě ani na maraton nemohl jít, protože mě tam nechtěli přihlásit. A potom na podzim se běžela vlastně ta první 50, z čehož se stalo potom taková jako klubová akce, že se běhá vlastně z Ostrého na Lysou a zpátky, což je nějakých 1,50. A to jsme běželi za strašně dlouhý čas, že jsem na to vůbec neměl natrénované. A jak jsem doběh, tak jsem byl úplně na kaši, ale fakt jako já si moc ani ten doběh nepamatuju. A na druhý den mě tak bolely nohy, že jsem si říkal, to je můj sport. Jo. Takže... A co to je závod? Takže to není závod, to je prostě jenom akce, kterou jsme si vymysleli, jakože prostě, že to odběhnem. Že tata říkal, že maraton super, ale že by to chtělo něco dalšího, jo, prostě v těch horách. A to, že jsme byli furt turisti a táhli k horám, tak jsme říkali, že to dáme v horách a jenom jsme to vlastně odběhli.
A já jsem si říkal, jo, super, tak příští rok o polovinu lepší čas a budu trénovat. No a pak už se to nabalovalo. Takže jsi taky začal nechtěně běhat. Přesně tak. A pak už se to tak jako nabalovalo. Sedmička, LHčko, další akce postupně a člověk se podívá, zjistí, že existuje film Unbreakable, začne mít velký sen, velký cíl a pak už se to jenom zvětšovalo. Zvětšovaly se akce, zvětšovaly se závody a postupně se to vplíží do toho života a zjistíš, že nakonec to máš jako koníček, motivaci, životní cestu nějakým způsobem. Takže jo, takhle jako ze začátku to tak bylo, a protože mě to furt lákalo k tomu kolu celkově se vrátit, ale pak jsem... To já když jsem jezdil sjezdy, tak jsme teda určitě neběhali k tomu. My jsme u toho kalili. To byl ten druhý způsob, jak to dělal Marošák vždycky, takže... Tak já si pamatuju Marošiho při jeho podle mě prvním závodě úplně jako ever. Kdy na proseku se jel dual slalom, a on tam přišel a se říkal, kdo to je, ty junioři, zkušený 15 let, kdo to je, a on byl asi třetí, nebo něco. Ty vole, tak jako to se jezdilo na strašných vraždách kolech, já jsem se díval, že i vy jste měli ještě prostě sranda kole. Já jsem měl 94 rok, no. Český pohár na Lise, bylo mi 15 a já jsem na pevným Gary Fisherovi, i vidlice pevná, komplet pevný. Tenkrát byly dvě super V Cannondale v republice celodružený. A mě potom naši koupili třetí, jsem měl jako, v té době. A nikdo neměl. A v Třinci si to vařili, ty vole, celopera, protože táta taky jezdil vlastně sjezd. I v těch letech, tuším, někdy už končil potom. A to jezdili na starých prostě Sekimech, se to jmenovalo. To mě něco říkala. No, Sekula to dělal, to kolo. To mělo taky 100 vepředu, 100 vzadu a prostě letíme. Jo. Tak to už měl zdvih, jak prostě. Takže to už byly zdvihy velké. Já měl 7,5 vzadu a všichni za mnou na závodech chodili, že jo, k tomu kanu. 7,5 cm, každý sedl. Ano, každý zkoušel, že? 7,5. No. Kdyby vás to zajímalo, já mám skládačku. A tak jo, třeba u mě i to kolo zůstalo, takže já jsem ze začátku si koupil ještě potom, co jsem 5 let běhal a neměl jsem kolo, tak pak jsem si koupil celopero 140. Teď mám vlastně jenom hardtaila se 130 vidlou, takže jsem tam nějaké rychleby nebo něco ještě na zazpomínání na staré časy. No a ty jsi našel trailrun, určitě na webu začal běhat. Přesně tak. Jo, tak to přesně bylo, jako fakt ta inspirace tam byla jako velká prostě. A... Ty, ale když něco řekneš, tak on to dokáže rozvést jako úplně, jo? On je herec. Proto jako, jsem takže... mu nehrál. Ne, ale takhle začal Dominik skokat. Ten, já si, jako, takhle zajíčí na každý Dominik. Matěj si pamatuju, že mi napsal jakýsi budec a řekl, hele, já bych chtěl začít běhat ultra, jaký bych měl zkusit závod. A já tenkrát mu řekl, nevím, 24 hodin tady na Lise. Na tom on běžel na... V Koutech. V Koutech, no. No a on šel a dal asi 4 okruhy, kolik byl úplně mrtvej, že jo. A já jsem na to pak zapomněl a on pak mě to říkal, že jsem mu psal prej, jo. Takže... Tak to je pěkné, ne? Jo, Dominik psal takhle více lidem, no, on se mnou potom probíral, on s náma je vlastně na první Istrio, takže... Aha. Dobře, takže jak takže začal? Takže pojď, ale... Ne, já nevím, jestli čekáš nějaký jako příběh, ale asi, já jsem jako odak, že... Řekni, že jsi nestíhal vláka. Přesně. No ty si děláš sandu, ale já jsem tak nedochvilný člověk, že já přisahám bohu, já jsem chodil na Gimpl 8 let. A do té doby, než jsem si pořídil auto, tak já jsem každý den běhal na autobus. Já jsem prostě vždycky jako vyběhl 2 minuty předtím, než měl ten autobus na zastávku a takhle jsem běhal každý den. A moje matka vždycky to prostě povídá vždycky jenom, že v té kuchyni s tou kávou a teď mi vidí z toho okna té cestě, jak já tam sprintu. Tak otázka, jak to bylo daleko. Ale bylo to takový jako 700 metrů asi a tam jsem hodně natrénoval. Ne, já jsem odjakživa jako inklinoval tak nějak k tomu běhu, mi to vždycky nějak šlo, že vždycky, když byly jako nějaké takové ty běhy prostě už ve škole, vždycky jsem to všechno vyrání, že bych jako nějak trénoval. Takže a my to máme tak nějak v rodině, jakože otec ještě za Komára prostě vyhrával jako celorepublikové závody. Partizanský samopaly. jsem vyhrával já na zakoci. děda víceméně to stejné, ten nám ještě ukazoval nějakou knížku, kde tam má jako zapsané ty časy a tak dále, se ještě teď chvástal, prostě, takže tak nějak to máme asi v rodině. No ale jako nějak jsem jako neběhal, ale jsem celý život vlastně sportoval, ale vždycky jako týmové sporty, to byl fotbal, potom vlastně hodně volejbal, protože jsem byl vysoký, takže, nebo jsem vysoký, asi byl. jsem se pak zdrcnul. Teď u toho běhu se hrbíš, jo? Tak... Takže jako ono, u všech těch sportů se vždycky jako běhalo, u toho volejbalu ono se to nezdá, ale my jsme jako fakt měli jako masivní přípravu, já jsem vlastně jako trénoval 8x za týden, to jsme jako dvoufázově, takže furt jsme jako něco dělali a tak, takže člověk něco dělal, ale jako nikdy to nebyl přímo ten běh, no a potom... Tak proto máš tu jednu ruku, tu.
Je to možné, jako, že to tam má, jako, ale je pravda, že tou pravačkou hýbu, která byla ta, co smečovala, takže je možné, že to... Nám chodili na box volejbalistický přes leto na přípravu fyzickou. Jo. Pak jsme s něma na konci měli sparingy vždycky. A oni měli techniku jako špatnou a tak. Ale měli vždycky strašnou tu zadní a hák hlavně z toho, jak asi mi ten švih z toho podání, ne? A to, ale ty jsi to viděl dva týdny dopředu, že on ti dá zadní, tak si jako uhejbal, že? Ale vždycky jsem viděl, že tam nemůžu nechat ani dvoják, protože to byly bomby, všichni ale... 2 metry, jo. A to je pravda, že to se říká jako volejbalisty, že mají jako, že když ti jako střelí volejbalista jako pěstí tím, že mají ten švih, tak prostě, že to jako nechceš, no. Ale jako, abych se tomu dostal, tak víceméně jako jsem začal běhat pořádně a když jsem nastoupil právě jako do hodinek, jako ono je vtipné, že já když jsem tam nastoupil, tak já jsem byl po výšce, a jakože po vysoké škole, a měl jsem 90 kilo, takže jsem, na mě to šlo i vědět, že jsem takový jako, že nějaká... Tak byl slušnej buřtík, no, ale za začátku. Ale za buřtík, ne, jakože tím, že mám 1,90 m, těch 90 kilo se nějak ztratilo, jo, takže, a byl jsem přijatý s tím, že jsem sportovec, jakože jsem v té době nemohl říct, že jsem po vysoké škole, vlastně jsem jako moc nesportoval, no a potom jsem začal jako pořádně sportovat a od té doby se to, zhubil jsem 10 kilo a od té doby se to se mnou jako nějak veze a myslím, že tím, že tam jsou nějaké třeba ty geny, tak mi to jakž takž jde a uvidíme, no, jak se to bude vyvíjet. Já si pamatuju, jak mi Dominik někde na začátku psal, jako, ty vole, ty běháš tolik, tak já přece nemůžu jenom tak jako sedět v kanclu, ne, prostě. To je pravda. No, no, takže a potom jsem se tak pomalu zlepšoval. Ty zde budeme pozdravat Zuzku potom. Ano. A tak mě udělal, když mi potom napsal, že když jsem mu poslal nějaký trénink a napsal mi, že už začíná mít strach. Tak to mi udělal, já jsem si říkal, tak už se to zlepšuje. Já jsem ti chtěl udělat radost. Jo. A co teda běháte? Já už se teďkom zaměřuju jako čistě na ty další trasy, takže většinu času, no dobře, teďko mistrie bude kratší kvůli nějakému zranění, ale většinu času 70, 100, takovéhle. Však jistý, kdyby 68, tak no, to dobře. Jsou 2 kilometry. Whatever. 70 minus, teď už běžím kratší, 68. Už nevím, jestli nezabloudí. Přesně tak. No, ale... Takhle jsem měl Ironmana, mimochodem polovičního, zabloudil jsem a jsem načnul. A dal si celého, jo? Načnul jsem velkýho, to je docela slušně na kole, asi o 20 kg. Takže mě už začaly bavit potom ty další. Takže jsem začal u těch dalších zahnízdil, no a teďkom se vlastně budu chystat na ten, na TDSO. To je 145, teď to má být tak nějak, takže teďkom to je asi největší cíl sezony. A vylosovali tě? Jo, vylosovali mě na TDSO, takže super, jsem rád, takže... takže se začíná trénovat, no, ale prošel jsem si všecko, jako prošel jsem si desítky Skyracy a takovéhle věci. Ale zahnízdil jsem tam. A ty jsi byl teďka teda zraněnej, ne? Nějako, takže... Jo, já teďkom začínám, no. Teprve začínáš teďka. Takže, nebo jako sedm týdnů jsem jenom prostě pobíhal, čekal na operaci, chodil pěšky nahory, turistikoval a teďkom zase začínám se rozbíhat. No, to už je docela jako i pozdě, že? No, leden. Plus minus. To tak jako listopad. Není to úplně ideálka, ten trénink měl začít od listopadu. Ale tam prostě já jsem zkusil jeden týden a říkal jsem, aha, tak ta noha je úplně v hajzlu a bude třeba prostě zvolnit. Já jsem to slyšel v podcastu. Takže teďkom prostě začnu a uvidíme, no. A on to zase hodně napleskal za minulý rok, on jako jak začal sezónu vlastně od ledna až po, nevím, kdy to začalo ty tvoje, do července, srpna nebo tak. No, jo. Tak to jako on to neuvěřitelně valil, ještě zabil si během tréninku jako maraton po 3 hodiny, takže já si myslím, že on tu průpravu minulý rok měl tak dobrou, že si myslím, že se ho to zpátky rychle dostane. Aby ti trošku pochleboval. Ne, jako byly tam nějaké malé vypadky, ale loňská sezona konečně aspoň něco stála za to prostě. Tak tam spíš záleží jako historicky třeba, co máš naběhaný, že ten objem za ty, přesně tak. Za ty leta, než... Tam něco je, takže tam si myslím, že něco je. Takže teďkom ty nohy už se jako probírají. Tam je nejhorší, když začínáš, tak ta tepovka, že jo, prostě to lítá nahoru a říkáš si, jestli to má ještě furt smysl to přebíhat. Jo. A teď to prostě na sobě poznávám, jak běžím pár kopců prostě nahoru a říkám si, tak 150, 160, kde bývalo 130, takže... Takže jo, mám to stejně, se dostanu, no. Je to tak, no. Ještě teď jsem byl vlastně na Malorce a tam jsem taky prostě něco malorval.
ten nešťastný vlastně, protože přeskočil papírové VO2 Max, co mi teď psali Garminy, tak se smál jak svině. Papírové VO2 Max. Myslím, že my jsme s ty hodinky, my toho nesledujeme. Mě baví jako tyhle ty věci, co ukazují ty Garminy. Ale tak to jsou takové ty srandy, jako to VO2 Max z hodinek. To... No ale ve facebookové skupině běžci to neberou ze srandy. Ty, ale víš, kolik lidí to nebere to ze srandy? To, nás to docela rozčiluje už. My si tam zablokovali. Ale nevíš, co to je takový ten kontakt, že si třeba často lidi myslí, že my to budeme jako vždycky jako vítat, ty chytré hodinky nebo tak, ale nás to kolikrát vlastně jako sere, jak ti lidi prostě jsou na to fixovaní a tak dále a kolikrát nám třeba píšou, volají nebo cokoliv, že se jim tam třeba jeden den nenahrál trénink nebo kroky nebo něco, že mají prostě výzvu. Nebo že se jim jeden den nezměnilo VO2 Max, to bys viděl, kolik je lidí. A prostě a teď oni to jako do krve prostě řeší, že to tak měli, jestli se to prostě, nebo třeba nám Bolec už někdo psal, že se mu snížilo VO2 Max a že by to chtěl vymazat tu historii, aby to mělo to předchozí. Protože to chce dát na Instač. Ano, a jestli to prostě jde, že potřebujete ten trénink jako smazat, aby se to VO2 Max přepsalo na to, co tam měl jako třeba den předtím. A teď jako my z toho jako fakt rosteme, jak to nevíte. A samozřejmě my si to vždycky děláme srandu, prostě mi tam skočilo VO2 Max 60 a v té době on byl prostě, že byl zraněný, tak mu tam jakože měl menší než já. Tak já jsem byl rád, že jsem mám poprvé tu šestku prostě u toho VO2 Max, tak jsem mu to poslal, no, takže jako jo, nějak samozřejmě to sledujeme, ale není to pro nás jako řekněme, víte se na kamery. To je takový ten sranda faktor, že ti to vyskočí po každém tréninku. Že? Na tom Garminu, jo, prostě, takže se na to podíváš a jako... Na Sun tak se vždycky napíše, jak se vám běželo. Ano. A vždycky říkám, tam chybí na piču, ty. Tam jsou ty smajlíky, no. No, tam chybí kus za čtverec, že to nepřemýšlel nikdy. Že my vždycky jako těm lidem říkáme prostě, jako jo, ty hodinky jsou super, je to super pomocník, třeba pro někoho, kdo začíná, je to skvělá věc, ale zároveň to jako není vytesané do kamene. Když mi to napíše predikci na 10 km, že, teda na 5 km, že mám 17,58 a on tam má 20 třeba, tak i když to ty hodinky píšou, tak právě pro mě stejně poluxuje, protože má prostě jako zkušenosti a tak dále. A to, že ty hodinky mi ukazují jako menší část, tak to nic neznamená. Prostě, no. Takže spíše jako nás to často jako rozčiluje, co ti lidi jako všechno o těch. Ten je ani o čem jsme se bavili. O závody. Ty máš říct, jaké závody chceš běhat. Jaké závody chci běhat? No, jen jamínku. Já mám takovou vtipnou sezónu, no, já jsem to vlastně jako všechno napálil jako hned asi tu první sezónu, nebo uvidíme, jaké to bude, no, protože minulý rok, já jsem byl takový, jsem se jako připravoval, já jsem takový jako honič, řekněme, ega, že já bych nešel jako na závod s tím, že ještě jako nemám to naběhané tak, abych tam třeba se nějak neumístil, takže mi potom donutili vlastně na první závod. Což byl Everesting a ve dvojicích. Ve dvojicích. Ne, no, to bylo strašně vtipné, že my jsme byli prostě hosty na podcasty jako z toho ultra světa a teď jsem se vždycky jako smál tomu, že to všichni jako vždycky tak nerozumí, jako zvolí ten první závod. Jsme se dít takom to, že jsi chtěl dát další otázku, že? Ne, to navazuje na sebe. Že jsem se vždycky jako smál tomu, že jak ti ultra závodní nebo ultra triloví jako závodníci vždycky jako třeba jdou první závod 50, 60, jako neli prostě jako další závod. Jsem vždycky říkal, tyjo, proč to jako nikdo, jak to říká třeba Škorpil, zaměňte si 5, 10, půlmaraton, a pak běžte až na útra, protože to prostě neděláte rozumně. Pak ten mi do mě přemlouvá 3 dny a jdeme na Everesting do Kopřivnice. Říkám, ne, teď prostě dělí, to mě zniší a to prostě nemám. Já jsem to době běhal více méně jenom rovinu. Já jsem vůbec neběhal prostě hory. No a potom... Tak tam se stejně moc neběhalo, ne? No, tam to jako nahoru ne, ale dolů, jo. Tam jenom dolů, no. No, takže to bylo vtipné, že on mě přemlouval a potom mi až řekl po několika měsících, že už tam jsme v té době byli přihlášení. Že on mě přemlouval, už nás přihlásil. No a pak jsme tam... Vy neměl sám. No a pak jsme tam vše, dopadlo to teda dobře, že jsme jako byli první, ale takže to byl takový jako můj první závod. A za jak dlouho jste to dali? Těsně nad 12 hodin jsme no, tam byli. To jo, to dobrý. Hodin, takže... Ta střídali jste se jak? Střídali jsme se po kole. Po kole. A kolo bylo? Já jsem teda zaběhal víc. Tam bylo, jo, jako kolo víc. Nevím, no. Myslím jako počtově, že to vyšlo, jako, že to bylo liché číslo, takže já ano. Jsem jako začínal vlastně končil. Ale takže... já nevím, kolik tam bylo. No jeden, tam byly totiž 2 okruhy, že se běhalo do světla, se běhalo až nahoru na ten vrchol. 250, a potom se běhalo myslím. Do 3/4 toho kopce, což vlastně paradoxně do té 3/4 to bylo horší, protože ten seběh byl prostě horší a já jsem se asi tam zranil, takže... Tam to bylo fakt takové, že dolů si vlastně bruslil, ty si neběžel, jako to bylo... Jako kombinované bruslení. Já jsem si vlastně dostal fot k tomu, že tu sezonu, že letošní, no, pardon. No tak teda ten Everesting byl v tom... No ne, tak jako otázka byla, co za typ závodu běháte, takže... Jo. Takže ty běháš Everestingy,
Já jsem zatím vlastně běhal nemožné. Ne, ale letos, jakože co nás láká nejvíce, tak asi, nebo Matěj ten je jako zarytý prostě ultraběžec a já jako asi budu jako směřovat stejně, protože takom jsem vlastně přihlášený na začátku dubna na Istrii, 68 km, ten za tu zelenou, potom Valašský. A to je ta Istrie, co se loni běžela na podzim? To bylo co v Istrii, co se běžela na podzim. Jo, takže to bylo kvůli covidu přesně. Jo. Takže jedeme do Chorvatska vlastně oba v tom dubnu na 68. To je vtipné, že my se takom tak jako furt jako hašteříme, to, že on mi furt říká, že mi naloží 3 hodiny. Takže se jako furt tak hádáme a tak uvidíme, jak to bude. Myslím, že 2 max. A za kolik to pobíjíš? Ne, bych tě nepoluxoval, já si tady koupím tam ty, nejsou moc ty kopce, salmy, ne? Salmony. A... Ty, tam je to právě takové zvláštní, že tam jsou takové ty krátké stojky a pak zase dolů, takže to je furt nahoru dolů. Jako a to 2000 tam je. Nahoru k hradu a dolů valíš, jo? Ale jako ty Na 70. No. Jako ono to není moc, to ale není třeba tyčky se tam vyplatí upřímně do těch krátkých stojek, jo, prostě, takže... To je takové zubaté prostě, no, že to řekněme, působí to vlastně, že to není jako nic moc. Na kolik to poběžíš? Nevím, prostě říkal jsem si, že by to šlo dát okolo 7,5 hodin, pokud to bude dobré, ale samozřejmě záleží na počasí, záleží prostě na vnějších vlivech. Jestli to bude 7, 7,5, budu šťastný, uvidíme, kolik toho natrénuju a bude to hlavně... To je takový jak brněcký masakr parametrama. Jo, parametrama, jo, nebo jako i hostinská 8 plus minus, jo, tam je trošku větší převýšení, ale... To jako je hrozně tam je hodně na tom podnebí strašně záleží, protože my přijedeme ve čtvrtém měsíci, kde u nás je ještě relativně prostě zima a tam přijedeš do 25-30 stupňů a najednou to na tebe padne, takže... Tak proto tam jedeme i dřív vlastně, no, abychom se jako trošku aklimatizovali, protože jestli tady bude třeba minus a najednou tam přijedeme a bude 25. No, tak abyste to ale neměli dost naopak. No. No. Já se třeba pamatuju 3 roky zpátky, Robert Krupička s Ondrou Fejfarem trénovali na Zegamu a trénovali jsme ve Špindlu, chcelo, prostě zima, klasická Zegama. A my tam přijeli, tam bylo 30 stupňů na Zegamě. Jako Robert skončil s křečema někde v sedě tam, jo. Takže to si nevybereš. Ale zase Zegama je jeden z mála závodů skyrunningových, kde bych ještě chtěl. No ale Zegama, jako... Zegama není zase tak skyrunningová. Tak ona je jako plus minus, no. Ono je to v té ale sérii. Ale je to ve sérii Sky, že? Ale je to potom, co oni změnili ty pravidla a zařadili to tam. Ale Zegama jako není úplně tak Sky. Ona se běží nízko. Jo, žádný mega kopce tam, nebo jsou to kopce. Ale jako ta Zegama je těžká v tom, vlastně v tom terénu. Ano, ano. Kde jsme tam byli a tam je takový bahno, to je jak lepidlo na těch vápencových kamenech a na botách to lepí, když šlapneš na ty kameny, tak to jsi jak na bruslích. Tak jsme říkali, tady by snad klouzali i mačky, jo. To, v tom to je těžký. To. Ale jako ten prostě pověstný špalír, ten tam je neskutečný, takže... Ale ten špalír tam je od startu do cíle. No, to je prostě to je šílenost, no. Něco, co... Na těch závodech venku je to ale takové jako častější prostě, to fandění oproti u nás mi přijde, takže... No, tady je to takový jako jelový, tady spíš ty lidi sereš. No, přesně, že tam běžíš vlastně. Že se něco tady běží, ano, no, zatímco ano. Venku ti, kde jaký turista, který jde zrovna okolo, tak ti zafandí. A nebo prostě v noci se startuje v 1 ráno, oni tam stejně prostě stojí a fandí celá vesnice, jo, kde se probíhá, takže to se mi docela líbí na těch venkovních závodech. A tak to je prostě jako nastavení asi jako lidí, no, že řekněme, to není podle mě jako sport od sportu, ale spíš je to nastavením, že Češi jsou takový, že nás jako z principu všechno sere, tak prostě, když vidíš někoho, že běží do kopce, tak tě vlastně sere, že on běží a ty sotva dojdeš jako k ledničce, víš co, tak je to jako podle mě něco takového. No ne, typický Čech ještě řekne, že on si jen tak kluše, to bych zvládnul taky. No nebo, to je ještě ten druhý případ, no, takže, ne, ale já jsem to myslel tak, že prostě, si myslím, že to je taková jako česká natura vlastně, že my jsme takový jako hodně kritičtí, hodně takový, že pliveme tu kyselinu na cokoliv vlastně, co vidíme. A všichni chytráci. Ano, příležitost. Ano, místní chytráci. Co Čech to trenér, jo? Jako já si myslím, že taková jako typická česká věta prostě půzme k tomu, já tomu rozumím. A to se vlastně jako tak nějak zrcadlí úplně do všeho. No. Dobře, takže jsme se nedozvěděli, co ty běháš. A jdeme na další otázku. Ne, už ti vypíšu. Já bych to jenom zhrnul. No, tak to zhrň. Tak jo, já to zhrnu. Takže vlastně jedeme na Istrii, pak jdeme spolu ještě na hrb, jedeme na Hostinskou 8. A potom na Valašský hrb, jo? Valašský hrb, Hostinská 8 a pak, co je taková jako chuťovka, kde jsem vlastně jenom vůli sásky, tak to je 24 hodinovka. Takže to uvidíme. Která? V Kladně.
Aha, ta na ovále. Na ovále. Jo, jo, takže mám takovou vlastně první sezonu, která je nabitá takovýma dalšíma závodama. Tak uvidíme, jak to půjde. Zatím nemůžu ani běhat. Tento týden se naběhal 7 km, už je pátek. Všechny tvoje příběhy končí u Zuzky. Zatím teda. Preci fyzio, prosím vás. Ano. To Korta 24 hodinovka na asfalt, to bude hodně zajímavá. Jo, ale tak já tam stejně plánu tak půlku prospat ve stanu, tak uvidíme. Se víš, jako přesně na kdy se k ní objednat. Přesně. Když to tak slyším. Jo, jo, jo. Já už mám všechno vlastně zaplacené. Teďko, jak to má Zuzka s tím dítětem jako horší, tak můžeš napsat ty termíny, víš jo, co? Jo. A ona tam má nějaký lidi, ale ne taky, jakože s ní jo, tam někdo dělá. Jo, má tak za sebe, no. Takže další otázka, jak trénujete? Máte to nějak systematicky, nebo paragánská padina? Paragánská padina. Pade na pade, buď všechno, nebo vůbec. All or nothing? Ne, tak já mám jakoby trénink, teoreticky tuto sezonu jsem to plus minus měnil, ale trénoval jsem vlastně podle kopa. A měl jsem to vždycky rozdělené na ty fáze VO2 max laktát a potom těsná příprava před závodem úplně přesně na ten závod. Jakoby, takže opačně, než se má trénovat, jo? Opačně, než se má trénovat, nebo jako... to jsem tady jel dost den ty hrušky, že? Že ten kop jde nejdřív ty intervalové věci. On to jde naopak, no. Bez toho objemu. To přesně naopak, no. Jako nejméně typické věci, co nejdál od závodu. Přesně, no. On to narve všecko, že na začátku se snaží nahonit sílu a pak z té síly vlastně dělat objem. Ale tak teďkom právě tuto sezonu už jsem to měl tak, dokud jsem chtěl trénovat, tak jsem to měl vlastně tak, že jsem měl méně těch VO2 max třeba intervalů a takových věcí a už spíše místo těch VO2 max intervalů jsem chodil buď jenom laktát, anebo už i do toho jsem přidával strašně větší objemy. Protože jsem se chtěl vydat tou cestou menší rychlosti a radši větších objemů v horách. Takže jsem to měl nějakým způsobem rozplánované. A já nevím, bylo to prostě rozplánované, že teď jsem začínal na nějakých 10-12 hodinách, pak to mělo jít 15-16. Týdně. Jo, týdně. Jo. Což už je takové jako rozumné, že se na tom dá stavět potom. Nebo za mě. Jo. A Dominik tě kopíruje. Takže tuto otázku máme za sebou. S Dominikem jsme to měli, nebo máme to nastavené trošku jinak, ty tréninky teďkom. A on už vůbec, jakoby, on to chodí teďkom, takže chodí něco málo, třeba jeden den, nebo jeden den v týdnu VO2 max. On to za mě poví. Jeden den v týdnu VO2 max, ale jinak se taky soustředíme spíš na to, ať potom chodí prostě long slow distance. Co to je VO2 max? VO2 max intervaly, což znamená prostě něco, jak říkal vlastně Robert Krupička, 20x1, tak Dominik teďkom chodil 5x2, 5x3, jo, prostě. Takže jsem vlastně podle kopa. Já jsem vlastně četl jako tu úplně stejnou knížku a vlastně mi to dalo naprostý smysl, když jsem četl do kopa, jakože jak to má postavené ten trénink, protože to, jak to tam popisuje, je prostě... Prostě dává to smysl, člověk si to tak najednou pospojí a říká si, neříkám, že to dává smysl pro každého, vím, že třeba Radek Brunner, ten říkal, že zkoušel jako nějak trénovat systematicky, ale že ho to potom nebaví a vlastně to, co, že to člověka baví, je vždycky to nejdůležitější, že člověk by se jako nikdy neměl kousat, ale myslím, že každý tak nějak chápe, že i to, co se nelíbí, tak často jako je to, co nejvíce člověka posune, takže já jsem třeba na konci té minulé sezóny vlastně začal už jako s intervaly, docela mě to bavilo a podobně, tak, ale potom najednou přišla jako taková jako na jedno překvapení, protože jsem vlastně plánoval, že první závod, kde se jako nějak ukážu, kde jsem plánoval jako i třeba nějak slušně to zaběhnout, bude až Hrb, který je vlastně v květnu. Na konci května se mi zdá, nebo nějak tak. Takže jsem to měl jako naplánovat, takže říkám si, jako v listopadu začnu už jako, že nějaké intervaly, už jako v té době, a pak to bude jako postupně měnit, že prostě intervaly, pak nějaký ten laktát a potom vlastně nějakoby tu vytrvalost prostě dlouhé. Jak vy rozlišujete intervaly a laktát? Vy používáte intervaly názvy, které já jako... Oni vlastně ne to, nebo jako kop to nedělá vlastně ani na tepovku nebo na něco, ale on trénuje na pocit. Kdy prostě 10 je maximální prostě sprint a 0 je to, že sedíš s pivem na gauču a s chipsama, jo, prostě. A on trénuje, že třeba VO2 max intervaly by měly být 9-10, jo, prostě, třeba 5x3 minuty do kopce, jo, tak jdeš prostě na 9-10 a ten laktát už je spíš 7-8-9, jo, ale musíš si to prostě hlídat a musíš přesně vědět, kolik to je a musíš ten pocit cítit, protože když to samozřejmě přeženeš, tak to poděláš. Takže laktát bude u něj takový nějaký trénink v AMP. Takže přesně tak, a jo, ten bude jako maximálka. Kdybychom si to měli představit vlastně jako na tepech, když prostě člověk běží jako ten interval 3 minuty, tak se dostává jako někde, balancuje prostě mezi 170
třemi, pěti a víš třeba... Záležíš na kolik je maximálka. Já jsem to chtěl říct, že to záleží, kolik záleží, je záleží jako kolik je maximálka. Třeba u sebe to vidím tak, že v ten moment, jako jak běžím na 175, tak už jako vím, že už třeba už je to dost vysoko, ale jako by jsem schopný se ještě někam jako posunout. Takže to mám jako takhle na tepě a pokud třeba běžím ten laktát, to znamená, jako když to běžím třeba 10 minut a je to prostě jakoby rychlejší trénink, ale zároveň jako to není úplně ta maximálka, abych to prostě udržel těch 10 minut v pohodě s tím, že potom mám během toho ještě nějakou pauzu a jsem schopný to zopakovat, tak řekněme, ty tepy se pohybí okolo jako 165, takže to tempo potom je třeba, průměr vím, že když běžím jako laktát, nějak stepy 160 až 165, tak se pohybují třeba tempově na 4.10. Takže člověk jako běží jako rychleji, ale zároveň jako na takovém jako rozumném tempu, aby to prostě byl schopný vydržet. No. Takže jenom aby to jako nějak vypadalo. No, tak jako principiálně je to úplně stejný, jako když máš ty tepový prahy stanovený. Ano, přesně tak. No. Jo, jako akorát, že tak. S těma tepovými prahama potom musíš chodit třeba dvakrát, třikrát ročně, protože ono se to musíš posunuje. Já začínám posunovat. Třeba sezónu, jsem měl AMPčko třeba 165 a posunul jsem to na 178. Jasně, ano. Jo. Kde vlastně, a to je cílem toho tréninku, že ty dostaneš to rozmezí. Ano. Jo, mezi těma prahama. Ten princip je furt stejný, my jsme jenom lidi a ten tep tam furt bude. Jo, prostě. A hlavně jakoby cesta k tomu úspěchu, je hodně cest k tomu úspěchu. Ano, jo, a každému se dne nějaká. A každý si to vlastně to, a taky prostě toho kopa taky jsme si upravili, jo, postupem času na to, aby to sedělo. Jo, takže. No, já jsem vlastně řekl to, jakože já jsem třeba na konci toho roku pak začal s těmi intervaly, ale tam bylo nejhorší, že já jsem počítal s tím, že ta sezona začne až květnu, ale pak přišla, já jsem na Vánoce, jsem vlastně dostal takový jako pěkný dárek, že jsem dostal příspěvek na startovné na Istrii a řekl mi, že to musím koupit. Takže najednou se ta sezóna... Jsem na LH24. Ale to tam taky bylo, to tam taky figurovalo, jak on mi v jednu dobu začal posílat odkazy. LHčko se posouvalo. Na LHčko a furt mi to posílal do okola a říkal, přihlásíme se. No ale takže mě se ta sezóna jako posunula kvůli tomu, že jsem počítal s tím, že to bude třeba o dva měsíce delší, ale najednou jsem jako, to bylo blíž, než jsem čekal, takže jsem potom najednou to musel jako upravit, což jsem vlastně potom hned volal Maťovi a říkám, hele, jak to upravíme ten trénink, abych to prostě byl schopný jako doklepat třeba tu Istrii mezi těmi jako 8 až třeba jako 9 hodinami. Takže nějak tak, takže to vlastně mám jako směsku, že během týdne jsou to tam ty intervaly, ten laktát, ale zároveň prostě jako reggae běhy a zároveň ještě jako o víkendu prostě long slow distance, takže prostě jako v horách prostě dlouhé závory, dlouhé tréninky. Trénink, který asi není jako 100% dlouho udržitelný, ale třeba tě připraví na akci a potom musíš začít zase trénovat více systematičtěji, jít třeba na další cíl, jo, prostě, takže. Jo, tak a hlavně si v tom tréninku vyzkoušíš nějaký jako postupy, které na tebe fungují a které na tebe nefungují. Přesně tak. A na základě toho postavíš tu další sezónu. A nebo si aspoň vyzkoušíš to, jak se to nedělá přesně. No, a nebo člověk se zraní a zjistí, že najednou nemůže běhat nic. No, tak jasné, ale já jsem vlastně ten trénink začal, pak mi začal vlastně ten ajťák trápit, takže najednou jsem zjistil, že intervaly běhat nemůžu, protože to se jenom jako začne zhoršovat. To stane ty laktáty a najednou se vlastně stalo z toho týdne jako reggae běhy a o víkendu brečení v horách, takže. No. Dobře. Pak tady mám takovou bulvární otázku, co nějaký běžecký idoly. Mimo Roberta Krupičky samozřejmě. Tak ty běžecké idoly, ono, každý, že jo, sledujeme prostě Kiliana, sledujeme takové lidi, co se děje v zahraničí, jak si tam v Norsku běhá. U mě na začátku to byl třeba Tonda Krupička hodně, protože byl spojovaný s New Balancema, s minimalistickým během pro mě, takže jsme sledovali i ty Amiky, Tondu Krupičku, potom se k tomu přidal Jim Walmsley a takovýhle lidi, co prostě umí zaběhnout, no a samozřejmě jako Kilian Emelie, to byly takový Emelie, always smiling, díval jsem se teď na ty tvoje fotky s ní, takže Dominik si vždycky směje, koho si to dávám na plochu v robotě na komp, tam mám vždycky Emelie strčenou, takže... A je to venku. Ano. Platonická láska, no. Ale já bych třeba zmínil, že kdo je jako strašně inspirativní, tak to je jako od Matěje teďka. Jakože třeba, to já úplně nestíhám jako žasno nad tím, že on jako nejen, že je dobrý běžecky, ale když se s ním Aťo doporučuje jako hosta, on je jako strašně jako pozitivní, to je jako až neuvěřitelné, on je tak vyrovnaný člověk. Já jsem přijel, my jsme přijeli do Kladna a teď třeba Maťo je takový, jako, že on je jako hrotič, že on jak na něm to jde jako vidět, jako je zapálený a tak dále. A teď prostě on běžel tu 24 hodinovku a ten člověk jak celou dobu jako se snaží být soustředěný a tak dále. A teď přiběhlo taťka. To bylo něco úplně jiného. On měl za sebou třeba 30 hodin toho běhu a on vysmátý přiběhl a hned hodil vtípek, prostě sedl si a říká,
strašně na hovno to je dneska. A teď se takhle vysmátí a to je jako neuvěřitelné. No, tak na mě působilo i z toho podcastu. Jo, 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 a to je to jako jasně. Nad věcí, těžce, ale. Vlastně já jsem mu ještě jako neříkám, že jsem ho viděl zase tolikrát, ale nikdy jsem ho neviděl ještě naštvaný, jo? Což je jako, mě to úplně jako fascinuje, jako on je fakt vyrovnaný, on jako, mi připadá, že on je takový jako jogín běžec, on jako, on prostě tak vyrovnaný, to je neuvěřitelné, takže třeba Matusov taťka je jako velká inspirace v tom, že já si myslím, že ta hlava je to nejdůležitější, že on to má v té hlavě prostě v pořádku a myslím, že proto třeba je schopný jako běhat to co běhá. No a potom bych zmínil ještě z takového našeho kamaráda, bych jako zmínil Rosťu Bajtka. No, to je toho jsem chtěl taky zmínit. No, Rosťa. To on byl už taky u nás na podcastu, ale vlastně Rosťa se prál s dvěma nemocema. Potom už říkali, že by vůbec neměl běhat, protože na to, že má nemocnou jako onemocnění krve, tak prostě on nesmí spadnout, nesmí se říznout a takové věci, ale běhá s náma v trailu. A to je další člověk, co je furt nad věcí, furt se směje a prostě rube ty kopce úplně stejně jako my, jo, prostě, takže... Tak takový typy si většinou ty přesně životní tak. Hodnoty jako ano, přeskládají. Ano, přesně tak, on si to přeskládal úplně z práce prostě na trail a na takovéhle věci, rozhodl se, že tomu dá všecko a je prostě skvělý, takže... Jako je to i to Boris, co nevyšel vlastně jako ani jedno patro, prostě když on to říkal, že prostě já jsem se, když jsem začínal, vlastně řekl, začnu běhat a já jsem uběhl 200 metrů a nemohl jsem dýchat. Teďkom se Borec chystá na UTMB prostě. Jo, on poběží Cčka, no. A to je jako neuvěřitelné. Takže samozřejmě jako ty třeba inspirace jsou všude. Mati zmiňoval Kiliana, to je prostě inspirace jako pro každého, protože to je jako Borec, jako z té Ameriky je tam prostě hodně jmen, ale mně se líbí takové ty jako lidové idoly, takový ti jako lidé okolo nás, kteří jako mají ty příběhy, no. Mě nikdo ještě nemenoval, no nevadí. já teďka čtu knížku od Richarda Štěpánka. To je ten frajer s tou jednou rukou, jak šel míle. Pěšky, na koloběžce i na kole, že? A on v té knížce právě taky popisuje, jak byl v té nemocnici, jak nemohl, jako, on vlastně nemohl chodit ani, že on byl úplně vyřízený. A pak nakonec, jako dá míle, to je neskutečný. Je to prostě i o té hlavě, jako, jak to potom uděláš. On to tam právě popisuje, takže... všechno, jak to prožíval. A že vzdát můžeš jako zítra, že? Ano, přesně. No. Což je pravda. Mně se líbí, jak to říká Radek Brunner, pokud zdáš jednou, tak už zdáš vždycky prostě. I když to měl dojít, tak to radši dojdu, než abych zdal. No tak prostě... ale tenhle ten princip funguje jako v té hlavě se vším. Ano. Jednou povolíš a prostě pak už vždycky povolíš. Přesně. Blbý je, že to nefunguje naopak. Že když chceš něco se naučit, tak se říká, že to musíš udělat 100krát, aby si z toho udělal zvyk. Ano. Ale když povolíš, tak stačí jednou. Tak stačí jednou a všechno se posere. Strašně nefér, ty vole. Že Ráďa Brunnera jsme nezmínili, no. To je... Tak Ráďa Brunner, to už je takové. A toho zmiňuje asi podle mě jako každý, když se mě zeptá na idol, jako tady je z tuzemská, tak myslím, že asi není nikdo, kdo by nezmínil Radka Brunnera, protože to je tak to abych ještě třeba zmínil Zbyňu Vondráka, protože teď čtu jeho knížku. To je asfaltový běžec. A jako doporučuju přečíst jeho knížku, protože jeho hesla uběhnuté kilometry a vypitá piva už jsou jediné věci, co mi nikdo nemůže vzít, takže... No, to je pravda. Takže ten se mi hodně líbí. Já jsem psal teda Radkovi Brunnerovi, jestli by přišel do podcastu. Do podcastu Makej Vole. A on mě napsal, co je Makej Vole? Tak jsem jako nic nejistil. A tak jsem volal Michalovi Novákovi, že? Protože ten se jo, s ním jasně. Říkal, myslím, že si dělal prdel. A on se hrozně smál, Michal. Říkal, jo, ten si určitě dělal prdel. Tak jsem říkal, no, tak to asi bude. Co sem asi hodí. Tak v ochrně máme kamaráda, taky byl u nás v podcastu Tomáš Nadymáček a ten zastavovali na benzínce nebo někde a on si říkal, jak udělá to, že by si Radek Brunner jako už navždy zapsal do paměti. Zapamatoval. A oni se potkali na benzínce prostě po náhodě a Radek si jako nabral na drž nebo něco a teď ten Tomáš říká, no, já mu umím čelní sklo. Takže mu tam leštil to čelní sklo. Nevím, jestli si to Radek od té doby pamatuje. Jestli sem teda přijde, tak se ho na to zeptá. Jestli si pamatuje na blondiáka, co mu tam leštil čelní sklo. A to bylo ještě tak, že snad on nějak říkal, Radku, nechceš něco, nebo to? On říkal, jo, umí mi okno, on to vzal a začal mu to leštit. A on říká, Ježíš, jak já se ti odděčím, on říká, za 500, tak to říkal, to si levný, nebo něco takového ještě. Řekl, stačí, když si mě zapamatuješ.
Tak, jdeme dál, v jakých botách běháte, to mě zajímá. To je další bulvár. To je další bulvár. Aby jsme se to nepobili nakonec ještě. Tak já si začnu, protože u mě to bude asi jako kratší. Více mě začínal jsem v Decathlon botách za 490 korun. Asi jako každý. Nebo ne každý. Mimo mě. V té době tady možná ještě Decathlon nebyl. No, to, ty tém, jestli to byla lichotka. Se omlouvám. Jsi taky říkal, jsi chtěl rypnout nebo něco? Hoši, já jsem běhal v S-Lab Sense 3, ty vole. Dneska jsou osmičky, že jo? No? To už je taky pěkná historie. To je, no, ještě mám dům. Takže já jsem začínal v dekáčkách, ale tak mimochodem ve svých prvních dekáčkách jsem zaběhl El Clásico v Beskydech, takže to bylo vlastně Ostravice, Blisa, Smrk, zpátky Ostravice a Maťo se mi smál, protože nahoře byl ještě možná trošku sněhu, kouzalo to nebo tak a my jsme běželi dolů snad ten pojď. V těch asfaltových dekáčkách, to bylo docela dobrý. Jsme byli jako hodně rychlí a já jsem to běžel v dekáčkách, takže když člověk chce, tak to vždycky jde, pak víceméně jakoby mám na asfalt, já to mám takovou směsku vlastně, jako co mi vyhovuje nejvíce, což ti možná asi udělá radost, tak jsou Salomony. A to musím, ne, mě to je jako jedno. A to musím jako uznat, že já mám třeba Salomony, které jsou prostě ze Sportissima za 15. Jsou to speed tracky. A teď já jsem je, dostali se ke mně tak úplně jako náhodou a teď samozřejmě člověk nečeká hodně od boty za 1500, ale mi ta bota jako neskutečně sedla. Takže musím uznat, že já jsem si potom koupil vlastně New Balance, koupil jsem si Salmingy a podobně a stejně jako musím uznat, že doteď prostě nejlepší bota, futy, Salomony, speed tracky a chci jít zase do Salomonu. Nevím, proč nějak mi ta bota jako sedí. A jedine... Jako to je chodidlem, že? Někomu přesný, sednou Salomony, někomu sednou Innovaty. Třeba Salming a... je na mě strašně jako úzký, jako vepředu, takže já když prostě běžím, já mám vlastně Salming Race, takže to je fakt hodně minimalistická bota. To je závodka, no. No a ty mimochodem, to byly moje úplně první boty, které jsem si koupil, v té době jsem měl techniku jako prase, jako fakt jako prase, jakože myslím, že i kůň mi vyběhá lépe než já prostě. Paťák. No a mu říkám, hele, našel jsem tady bot, nebo které by boty si mi doporučil, nebo něco takového, já jsem mu poslal ty Salming Gear 4, které mají asi tak jako centimetrovou maximální podrážku, možná ani ne, mi říkal, to si kup, to je prostě boží bot, já jsem v tom vyběhal, jsem myslel, že mají fakt cípnu. Jako fakt, jak člověk nemá tě to naučí, anebo tě to Ale je pravda, já jsem měl takovou jako zkoušku ohněm, že já jsem potom jako si tak vypiloval tu techniku na té botě, protože mě jako fakt jako vypleskala ta bota, takže to zase všechna čest, že to byla blbá rada, která mě ale velice posunula. No, takže mám, to tak mělo být. Jo, takže mám jako New Balance, mám Salmingy, mám Salomony, New Balance mám myslím Fuel Cell, to jsou takové ty jako na asfalt, jako to je dost odměkčená bota, takže to mám jako čistě na asfalt, ale Salomony za mě jako topka, jediné co mě štve, tak je, že Salomon prostě nemá jako kvalitní asfaltovou botu s nějakým jako normálním dropem. Jo, tak to nevím, ale ty Sonicy třeba, já mám ty loňský nějaký, ty závodní a ty mě přijdou super. Jo, ale říkám jako tréninkovou botu jako s normálním dropem jsem jako se těžko hledal u Salomonu. Já běhám v rajdech po asfaltu. Ano, tak to je ano, jakože často. Jako nemá žádný mega vzorek, ano, aby mě to nějak limitovalo. Jo, ale člověk potom jako musí sáhnout po tom, že si koupí botu a ví, že ji prostě jako ušoupe, no, že jako rychle, protože když běháš s těmi rajdy jako po tom asfaltu, tak ta bota něco vydrží, ale... A teďka teda jsem si oblíbil, teď jsem začal trochu zase běhat teda. A běhal jsem na asfaltu, když nebyl sníh, v těch nových ultraglidech. Jo, to mi přijde jako asfaltová, ona to je trailová bota, ale na asfalt jsem s tím neměl jako žádný problém. A je to úplně jedno, že to má vzorek. Že? No, já vždycky říkám jako příklad, tenkrát, když bylo mistrovství světa do vrchu v Maloňu, nebo kde to bylo, v Premaně, tak tam byli první tři nějaký eritrojci a všichni měli silnější najky. Silničky, že jo? Máme jako na skymaratonu. Přesně. A ono to tak bývá, že jako často lidi běhají v silničkách, protože jsou lehčí, že ty boty prostě, takže to... No a ve chvíli, kdy ten člověk má natrénovaný, jak je to úplně... Ano, přesně, tak můžeš letět a jako... Tak je to řešení v hodě. Dobře, já tady mám pro posluchače jenom informaci. Vy si Salomony kupujte v Runsportu, prosím vás, ve Sportissimu ne. Protože Sportissimu, to je to vždycky to, co ty lidi řeší, že jo? Proč ty speedcrossy u vás stojí 4 a tam stojí 1900, jo? No, protože v tom Sportissimu jsou osekaný o ty technologie. Ano, přesně tak. To je levná bota jenom pro Sportissimu. A nemá to vůbec ty vlastnosti, jako je to Salomon, vypadá to jako Salomon, ale tady s tou speedcrossou to má společně jako na název. No. Takže to bych nemohl zmínit, že tu botu jsem dostal, že jsem si nepořídil, takže... To už je jedno, to už padlo. To máš prostě smůlu. Přesně. Ale já si plánuju botu koupit u tebe, tak jako... No, to není problém. Já se tam dívám po těch Sense Riderech, jako...
Je to přesně moje velikost. Jo, rajdy jsou skvělé. No a na vyvážení, tak já teďkom jakoby používám taky většinu času Innovaty a Salmingy vlastně. Mm-hmm. Takže ty jsi ta druhá, ten druhý typ. Já jsem ten druhý typ, no, já běhám jako v tenčích botech většinu času, nebo jako i s menším dropem. A máš širší chodidlo? Čili 4 a 6 mám trošku širší chodidlo, mm-hmm. I vyšší nart, takže běhám teďkom nějaké Salmingy, mám trailové Innovaty, co se týče, to mám Roguelite 290, mm-hmm. V těch jsem běžel i tu Istrii 130 a to mi docela sedlo. Po dlouhé době jsem měl Innovaty, co mi sedly, mm-hmm. A jinak běhám teďkom hodně Salming. No. Mm-hmm. Ty v Salmingách se vůbec nevěznou. Takže to je taková, ze začátku se mě dělali srandu, že jsem florbalista. Já jsem to chtěl říct, že to je florbalová, já to mám spojený s florbalem. Jo, oni dělali florbal, hokej a takové, pak začali fušovat do běhu. Začali dělat tenčí ty boty a jako, to abys mohl nahrát míčkem, kdyby náhodou. Přesně tak, přesně tak. A jako řekněme si tak, že začátku jsem byl chudý student, takže jsem potřeboval i co nejlevnější botu, jo, prostě. A tam se to dalo koupit, třeba ta bota přímo na Salming Store, že i tam měli prostě slevněnou za 1500 některé čísla. Tak jsem si koupil botu a nakonec mi ten Salming plus minus sednul. Když má člověk, takže koukám trojku nohu, tak se to dá jako vychytat občas. A co je nejhorší? Že mám tu konvenční 8,5, 42, 42,5 a to se prostě někdy nedá sehnat, protože to jako koupuje strašně sami. Hodně lidí. No. No, já mám to sami. A to je prostě průser. Takže ten Salming a teďko Innovate. No a samozřejmě jako Xtalon 212, to jsem vždycky měl tu botu. Mm-hmm. Pak jsem ji sešoupal a používal jsem to jako asfaltovku právě. Takže jo, to je tradiční příběh. Tradiční příběh Xtalonu, to má takhle úplně každý. Jo. Ale nejlepší velikost boty je tak, že máte stejnou nohu jako ten, kdo testuje v nějakém obchodě ty boty. Protože potom ty boty se prodávají jako fakt s obrovskou slevou, mají nalitané úplné minimum. Teď jsem se díval na nějaký e-shop, už nevím přesně, co to bylo za e-shop, a tam bylo bota nějaká, Salomon to myslím byla, a teď prostě jako sleva 60%, že buď tomu, že to je testovací vzor, testovací kurz, teď si mám 46 a teď na třetina, tam myslím, nebo bude, říkám, ty vole, takovou lopatu. To máš lyžáky nebo božecké boty. Já jsem kdysi poslouchal na YouTube, on pak nějak zmizel, ten kluk, říkal si fruitarian, jestli ho nepamatujete. Jo, nepamatuju. Takzvaný ovocňák, to jsou ty lidi, co jedí jenom ovoce. Jo, jenom ovoce, no. A on držel rekord americký na 24 hodinovku, já nevím na co, byl to takový zvláštní malej týpek. A on měl malou nohu a on to právě řešil, že on naběhal strašně chyláků přípravy. A že ho to stojí hrozný prachy, nikdo ho nesponzoroval a on kupoval dámský loňský modely. On měl třeba pětku botů nebo šestku, ano. Jo. A on říkal, hele, jestli ti nevadí, že jsou růžový, tak seš pojď jako koupil, že za půlku. Přesně. A říkal, no, barvo, neřeším, já je za 3 týdny oběhám, vyhodím, jo. Tak ten běhal v růžových dámských. Ne, tak jako proč ne, že? A třeba když si tam já tebe, tak jaký máš názor třeba na dekáč boty? Vůbec nevím, já jsem ty boty nikdy... Jako... Já jsem to tušil, že ty asi... Já samozřejmě vím, že to existuje. Mm-hmm. Občas, když tam jdu, tak tam na to koukám. Mm-hmm. Ale vůbec na to nemám názor. Jako... Mně se strašně líbilo, jak to jednou komentoval Vítěz Kněžínek na botárně, že ty boty prostě, ta technologie je třeba, já nevím, 10 až 12 let stará. Jo? Prostě, je co oni je tam, to možný, oni no, tak montujou do těch bot. Oni někde využili určitě toho, že už se to někdy v nějaké fabrice určitě, dělalo. Určitě. Díky tomu je to tak levný, udělají toho tunu. Já jsem tam viděl, protože já jsem pro ně ty boty nakupoval, já jsem byl přímo ve Francii, že jsem dělal v Decathlonu nějakou dobu, takže já jsem se tam dostal do té manufaktury. Je fakt, že některé věci dělali hodně postaru a než přišli na to, jak by to měli dělat, tak to trvalo dlouho, dlouho. A to, co jsem já říkal v té Francii, tak oni zavedli až 4 roky později. A tam říkali ne, jako jak si to vůbec představuješ, že by to takhle šlo dělat, jo, prostě, takže. No, jsme ale nezmínili to základní pravidlo, že jedeme žabky, asfalt, kroxy do trailu. Žabky, asfalt, kroxy do trailu. Ale ty s těma ponožkama. Aby šutry nepadaly, jo. Dobře. Hele, už jedeme asi hodinu a půl, tyjo, skoro. Ty jedeme tak dlouho, ty jo. Když byla tady taková pauza. Dobře. Mám tady takový blok o hodinkách, teda. To je vlastně ten nejdelší, asi jsem pokládal. Pojďme do toho. Takže jaký používáte hodinky a proč právě Garminy? Tak to byla dobrá otázka. Tož tak začni, ty máš další historii. Já mám další historii? Já jsem chtěl začít tím, že díky Suntu mě malem nevzali do hodinek, takže... No, to je vtipné, že my jak jsme nastupovali do hodinek, tak jsme vlastně každý měli napsat recenzi a
a Maťo psal recenzi na Sunto a já jsem psal recenzi na Samsung, takže my jako, i když jsme jako zamilovaní do Garminu, tak jsme vlastně ani jeden nezačínali tím, že bychom recenzovali něco od Garminu, takže to bylo takové. No, tak jako mně se to Sunto recenzovalo hůř prostě, když jsem používal ty Garminy. Je to tak, že je prostě Sunto Family a Garmin Family, to takhle prostě je v tom běžeckém tom. A jako až poslední dobou jsem prostě zas úplně jako nejsem vyhraněný, ale jo, používáme Garminy teda oba dva a já už mám Garminy hned první hodinky po Sigma vlastně, co jsem měl, takový ten klasický Sigma, jenom sportester, jo, prostě, co tam byl jenom takový ten plastový ještě brutální pás, tak potom jsem dostal první Garminy od taty, protože říkal, že už by to chtělo někde zapisovat ty tréninky, že bych si měl hlídat prostě tempo a takovéhle věci, ať nepřepaluju. Mm-hmm. Tak to jsem měl ještě takový ten Orloj, to byly nějaké Forerunner, já nevím, 210 nebo něco takového. Ty hranatý. To byly ty hranatý. S těma dvouma čudlíky. Jo, šedo-oranžové, jo. Taková krabice hranatá. Přesně tak. XTčko ještě. Jo, to bylo něco jako 210 XT nebo něco takového. A s těma jsem běhal strašně dlouho prostě. To ty hodinky, jako oni vydrželi 24 hodin po vteřině, že, na GPSku, takže bomba za tu cenu. Jenom ten display byl asi takový jako 2x3 cm, ani ne. A digitální. Ano, takový černý na digitální. Na konci tréninku si vytáhl baterku, že? No a potom vlastně to šlo. Tuškovou. Jako, ano, to se směš, ale první forerunnery byly na tuškovky. Jako, fakt? No. První forerunner... To je super, běžíš okolo trafiky, dojde ti baterka. První forerunner 101 v tom roce 2000 byl na tuškovku normálně. Na dvě tuškovky jsem měl. Tak aj mobily, když jsi byl na tuškovku, to bylo boží, došla ti baterka, tak si skoupil tuškovku na trafice, jel si dál. A já z další dva týdny. A ekologové vrní blahem, ty vole. Přesně. No ale potom už to byly vlastně Fenixy trojky a pak se to nějak postupně to... A... On se neptal na historii, on se ptal, proč nosíš Garmin. Celkově, proč máš dvoje, ty vole. Proč jsi jel sem, ne? Tak jsi vzal dvoje. Chtěl po flexi, víš? Někdo už tady měl taky dvoje na mě, ty tady vítek. Fakt? Ne, já jsem vždycky postižený, já nosím dvoje. Nebo kluci z Horské, ne? Tady nějak machrovali s tím Garminem. Ne, ono je to tak, že vlastně teďkom Endura používám jako svoje hodinky, které mám furt. A prostě na druhé ruce většinou nosím hodinky, které prostě testujem. Mm-hmm. Jo? Takže... A to jsou co, ty druhý? To jsou teďkom sedmičky SK, ty nejnovější. Mm-hmm. A SK jsou ty malý? To jsou ty nejmenší, protože jsme zatím nedostali žádnou jinou velikost. Jiné na mě přišli. Pojďte mi to vysvětlit, jak to je s těma velikostma tam. Protože něco X, něco S, já se v tom... 7S, 7... To je jak Innovate, jo? Přesně, S, trio, něco, talent, něco, číslo, něco. Jako. Ne, máš vlastně tři velikosti, vlastně té řady Fenix. A máš vlastně řadu S, potom máš prostřední řadu a řadu X. Řada takže bez S má... označení je prostřední. Jo, bez označení je prostřední, jo. Přesně tak. Řada S má 42 mm v průměru, řada vlastně prostřední má 47 a X mají 51. Jo. A potom už to nedělají jednoduché tím, že tam dávají ještě Solar, Sapphire, Sapphire, Solar, Pro, Nepro a takovéhle věci. Takže ten doma malý pindurák má... Ty, tak má XK samozřejmě. Rozumím tomu správně. Ano, rozumíš tomu úplně správně. Jak schovává ty XK. Já mám Endura, já nemám XK, takže já jsem v pohodě. Já mám taktiky, jsou sice velikosti 6X a 7X, ale... ale a Hamra před barákem. Mně se líbilo na tom Garminu nějakým způsobem, že už jsem byl zvyklý na to menu a takovéhle věci, takže jsem věděl, kde co najdu a věděl jsem, že když budu pokračovat v těch hodinkách, že to budu vědět. Když tam přidali platbu kartou, tak jsem si říkal bomba, to používám docela často, takže vlastně jako pro mě je plus ta platba kartou a samozřejmě jako dlouhá výdrž. Já jsem třeba šel do hodinek, které nemají mapové podklady, ty mi přijdou zbytečné relativně, protože když potřebuješ navigaci, tak ti stačí prostě ta křivka. A stejně máš mobil, když už je jako hodně. A když prostě zlej, chceš něco, tak vytáhneš mapy CZ na mobilu. Jo. Takže za mě je to spíš nějakým způsobem o té logice toho menu, které už mám naučené, a i ty funkce, že si třeba prostě mám tam rychlou odpověď, odepíšu rychle, jo, nebo prostě odmítnu hovor a takovéhle věci. Takže to používáš jako smartwatch? A používám to jako smartwatch. Třeba když jsem na prodejně, nemůžem nosit mobily a vidím, že mi někdo napsal nebo někdo volá, tak mu napíšu, zavolám ti později, co mám to takhle. Já jsem to třeba vypnul u těch Sund hnedka, mě to hrozně štve, že mi to takže, jako... Jo, že tě to jako prudí, by to... No, jasné, vyrušuje tě to... Jako při aktivitě na to moc nereaguju upřímně, no, protože tam se prostě chci soustředit jenom na trénink. Já mám Apple Watch a i u těch to mám jako hodně potlačený. Jo. Mm-hmm.
Ale jako... Máš vlastně k prdu. No, je to pravda, máme to pravda. Ale jako hodná paní mi je koupila. Používám jako platbu kartou a takovéhle věci. Nevím, jestli vždycky Sunta náhodou. Tak ty používáš Sunta Barona ten na trénink, ne? Já jako mám Sunto 9 Baro. No. No, a mám to, to máš do práce a to máš na sport. No, no, na sport mám tam ty. A teď jsem si koupil, na kole jsem si koupil vahu. Jo. Ten lepší, jak se to jmenuje. Ten. No, novodobý tachometr, cyklokomputer. No, no, prostě. Ten cyklokomputer, no. Jo, no. A já ty devítky, já je mám od... Mě je dali asi měsíc předtím, než vyšli na trh, jakože na test. Což už je vlastně... Já jsem je dostal asi týden před tou Zegamou tenkrát. To už je 5 let, jo, a nemám s ním jediný problém. No, jasné. Jo, takže prostě nějaká ta ideologie i toho chytrého přístroje lomeno sporttestru se mi u Garminu líbí, takže jsem tam. U mě víceméně ta historie je docela krátká, vlastně začal se psát v tom, kdy jsem začal jako pracovat u hodinek, do té doby jsem vlastně neměl jako žádný sporttester, což je docela kontrastní, tak všechny poučuju o tom, co všechno tam má a tak dále. Rok! To už je na Facebooku a Instači zapomenutý. Kdyby to bylo včera, ale tak už to neexistuje. Přitom jsem první sporttester nasadil rok a půl před, takže no před rokem a půl, takže, ale víceméně jako proč jsem u Garminu je asi ten důvod, že samozřejmě, když člověk začíná, tak si myslím, že ten Garmin dává úplně největší smysl, protože třeba, když jde běhat v tom čtverák nebo něco běhá prostě hromadu let, tak jemu stačí dát start, stop a to, že mu to třeba nějaké ty metriky nezměří úplně dobře, tepovku dobře, nebo tak jemu je to vlastně úplně jedno. Tak on běhá tak dlouhý trénink, že tomu stačí to, co jsem tady říkal u Roberta, že ten klatřek a udělat čáru, kde byl stín. No, takže když jdou prostě takovýhle borci jako trénovat, tak jim je to vlastně jako úplně jedno, protože oni se znají, mají nějaký svůj tréninkový plán a jim úplně jedno, jestli jim hodníky řeknu, že mají dneska běžet prostě intervaly nebo tak, on se na to prostě stejně vyprdne a on sám říkal, že ty Garminy jsou pro něj úplně zbytečné. On říká, že to mi prostě sedí a tam dám start, stop, je to jednoduché, nejsou to tam prostě zbytečné blbosti, které bych se jenom ztratil. My jsem mu třeba říkal některé funkce, které tam jsou, on říká, mi to ani neříkejte, mě to prostě nezajímá ty funkce, já jsem prostě rád, že dám start, stop a tím já to vidím úplně stejně. A tím končím. Takže jakoby ten Garmin super v tom, že to třeba řekne jako něco nad rámec. A šišky se valí všude, že? Šišky se valí všude, že jo? Potřebuji intervaly. Jo, ale když to řeknu třeba úplně blbě, tak třeba já teďko mám Tacticsy, což byla než vyšly, že vlastně semička to byla úplně nejvyšší řada od Garminu, Tactics Delta, ale kdybych si to platil z vlastních peněz, tak jako já si myslím, že by mi stačil jako nějaký úplně základní jako sport tester. Takže vy dostáváte ty lidi. No, my máme jako... Tak proto máte Garminy, jasně. My máme vlastně jako tu výhodu, že si jako můžeme vybrat jako hodinky, které prostě jako máme dlouhodobě prostě jako zapůjčené, nebo tak, takže my můžeme... Což je ideál. Přesně tak, můžeme mít jako zapůjčené, co chceme, takže samozřejmě, kdybych si to platil z vlastní, tak já si koupím něco mnohonásobně levnějšího, protože já jsem škrt, tak neskutečný škrt, takže bych si koupil něco, mě by stačil třeba T-Rex od Amisfitu, úplně jako bohatě, stojí to prostě 4 000, má to všechno, co potřebuji, takže... Ale samozřejmě, že ten Garmin, když už člověk má tu možnost mít ty nejlepší hodinky, tak proč ne, no. Ale samozřejmě, že některé ty funkce jako nad rámec si sem tam jako najdou využití, třeba to placení, ta navigace, třeba hodně používám, rád se jako šťůrám v mapách.cz, naplánuju si tam prostě jako svoji trasu, nahraju si to do hodinek, nechám se navigovat, to je třeba jako za mě skvělá funkce, ale kdyby přišlo na lamaní chleba, bohatě mi stačí prostě navigace po křivce, kterou má třeba Sunto 9, nebo třeba Fenixy 6 v té základní verzi, takže vlastně proč nosíme Garminy? Protože vás to živí, ale třeba co by řekl jako největší argument, tak je to pohodlnost toho uživatelského prostředí, protože mě neskutečně rozčiluje jako u Sunta, u Polaru, jak je to pomalé. Jakože řekněme Sunta prostě... Bejvávalo. Ty pětky, i ty devítky píky už jsou prostě jako lepší v tom, že je to rychlejší, ale do té doby to prostě stálo jako fakt za prd. A Polar úplně ano, to stejné. Polar teď má ty gryty XK pročka, nové hodinky a stejně to je furt prostě pomalé. Ale furt je to prostě pomalejší, ta odezva, já jsem to testoval a čekal jsem něco lepšího a ne. A třeba u Sunta mě jako, mi přijde, že když jdeš směrem nahoru v menu, takže to je rychle, ale že nejdéle čeká, když se přepneš z té první hlavní obrazovky na tepovku. Že to je prostě nejdelší prodleva, jo. Ale jinak pak už to... přesně, no. Ale jinak pak už to prostě chodí dobře, jo. Ale tak jako celkově, když to ještě řeknu, když jsem byl v hodinkách, tak jsem taky za ty hodinky prostě utratil x desítek tisíc, protože vlastně Garminy jsem kupoval, ale poslední hodinky už byly prostě levnější, protože to byla výška konec. A tam jsem si kupoval základní model Garminu a ještě předtím jsem zkoušel Polary, vlastně Vantage M. Ale na ty jsem si prostě nezvyk, takže jsem musel zpátky do Garminu.
Já bych to asi uzavřel tak, že v Ostravě platí Bonení čas pičo a Garminy jsou, Garminy jsou prostě jako nejrychlejší a než se někdy doklikám v Suntu nebo v Polaru, tak na to já nemám čas prostě. Ale na to start stop je to super. Jo, jako řekněme, ale třeba Sunto bych si koupil třeba, abych si úplně koupil vlastně, protože ty jsi to zmiňoval, ta životnost je tam jako neuvěřitelná. Jako člověk si, lidi, co měli koupené třeba Ambity trojky, které už jsou jako fakt dlouho na tom trhu, prostě mají. Teď mi někdo psal, že má Ambity dvojky dokonce. No. Že co si má koupit, že už mu to je blbý to používat. No ale to je jako obrovská výhoda Sunta, že jako člověk si ty hodinky koupí. Nevím, jak to bude teď, protože ty hodinky jsou takom postavené docela jinak. Přijde mi, že ty Ambity, ty Sunto devítky baru a tak dále postavené tak, že prostě ty hodinky byly prostě takové maskulinní, takové, že kdyby si s nima hodil prostě. To se mi na nich strašně líbilo. No, kdyby si hodil do macochy, tak prostě víš, že tam dole najdeš a pod ním bude rozbitá skála. Takže no, 33-10 v Suntách. To vydrželo prostě jo. Jako hromadu let, no a teď už nevím, jestli ten trend jako půjde, teď řekněme jako spíše fuší do toho čistého vzhledu, do takové té lehkosti, do takového toho jako více městského stylu. Další značky mi spíš přijdou, že to není jejich, no, prostě. No, prostě Sunta. Mně to přijde úplně jiný než všichni ostatní, právě, je to takový malý, je to menší, no. Ale je to jak Polaris. Ale je to individuální, někdo má rád ty velký těžký hodinky, jako třeba já, a toho Hamra před barákem, a někdo si koupí. Třeba speciálně baby, že jo, si kupovali ty malý Garminy. Jasně, jasně, no. Pak sice běhali s powerbankama, jo, ty závody, ale prostě je to malý, netáhne jí to někde. Mně se třeba strašně líbí kor na těch pětkách pících, že tam ještě není dotykový displej. Protože třeba ten kombinovaný dotyk mi přijde zbytečný u toho Sunta. A je to takové prostě jako plus minus. Já mám rád, když prostě si to nastavím tlačítkama všecko a je to prostě pohoda, jo. Takže já, když jsem testoval pětky Sunta, tak bych radši si koupil pětky než devítky, kdybych měl na výběr. Jo, protože ty funkce tam jsou plus minus stejně a dobře, to jediné, co nemáš, tak je barometr. Co mě zdá u těch devítek? Já myslím, že ne, ale nejsem si jistý. Jo, myslím si, že nejde vypnout, ale nejsem si jistý, protože v některých, zase na některé věci se dostaneš jenom dotykem třeba, a na některé jenom tlačítky. Jo. Takže je to takové plus minus. Mě asi nejvíc... Já furt na ně šahám teďka na displej, tady na ty pětky. Jo, jakože to chceš, že? No, hlavně když se vracím v tom menu a tak mi to chvíli trvá. No. Jako nejkontroverznější hodinky pro mě byly asi jako Sunto Spartan Ultra a takové. Že prostě to přišlo... Ty mi přišli skvělý Spartan Ultra. To mi přišlo, to teďkom strašně hodně lidí přineslo, že jim to spadlo. Fakt? A za 3 dny normálně se na prodejně vystřídalo 6 lidí, že jim to asi zhodila nějaká aktualizace nebo něco. Jo. Já jsem je měl prostě asi rok a byly perfektní. A pak jsem dostal tady ty devítky a bylo mi hrozně líto, že se musím zbavit tam těch Spartanů Ultra. Měl jsem bílý, to byly nádherný, se mi strašně líbily. Ale jako my třeba říkáme, že Sunto má krásný vzhled. I ten čistý, co bylo na devítkách, prostě, že vypadají dobře. Mně se líbily, dokud nezašli tady tím s tím vzhledem. Jenom jestli můžu ještě malou vsuvku, mě teď napadlo, ty se ptal na ty Garminy, tak já si myslím, že největší plus u Garminu, a protože jako hodně používáme, to jsou ty real-time funkce. To si myslím, že v tomhle tom jako je Garmin úplně nejdál. Polaris skvělý, co se týče analýzy. A to jako, je co třeba? Já to zmíním, jako, že Polaris skvělý jako takové v rámci takové té analýzy jako po. Že v té aplikaci fakt najdeš jako spoustu jako informací, i v tom desktopové verzi třeba Polaru. Je to skvělé, je to přehledné, ale v těch hodinkách přímo jako během té aktivity se skoro jako nic nerozvíš. To stejné je Sunto, to stejné jsou víceméně jako ostatní značky. Koros je slušný v tomto ohledu, ale třeba Garmin, jako ten ti nabídne prostě hromadu datových polí, nabídne ti jako navigaci, nabídne ti Climb Pro, že ti prostě jako řekněme eviduje to, jako kdy bude nějaké jako větší, nějaký větší kopeček, jak dlouho to bude trvat a jiné. Takže tam je třeba funkce real-time stamina, kdy vlastně ti to ukazuje jako na základě toho, jako vyšší tepovku, tempo a tak dále, jako jak dlouho jsi ještě schopný třeba běžet procentuálně, jakože v rámci, jakože jako bys měl sobě baterie a ta by se ti postupně vybíjela, anebo třeba jako na kilometráž nebo čas. Takže ti to vlastně jako řekne, pokud poběžíš takhle, tak jsi schopný takhle ještě běžet 50 km na základě tvojí tréninkové historie, na základě tvojí tepovky, ale samozřejmě, furt je to jenom přístroj. To je, vole, funkce, z které jsi nadšený ty, já ji furt beru jako plus minus prostě. Ale ty jsi s ním taky nadšený, teď si tady hraješ, že to... Ne. Ale já vám něco řeknu tady k tomu. Majitel transportu se jmenuje Jindra Sedílek. Má tátu a to je Ota Sedílek. Ota Sedílek je legenda, o které nikdo moc neví. Ota Sedílek běžel, nevím co všechno, držel rekord ve veteránech na Sierra Cinal, masíroval Kiliana Jorneta, Ricky Gatesem chodil chlastat a tak dál. To znamená zkušený borec a ten říká jednu důležitou věc. Každý podívání na hodinky ti stojí minimálně 2 vteřiny. To je pravda. Tím bych to zakončil. To je krásné. Jo?
A teď si to spočítej. Počítej si to na desítce, když běžíš ano, a řešíš ano, to. Ano, kolikrát, ano, ano. Ty vole, jo. Proto Zak Miller běhá s Kasiama, ty vole, no. F91, spustí stopky a seru na to. S karkulečkou. Jo, prostě, ano, jo. Za mě ideálka, jo. Ale, okay, no, to jsem ti do toho hodil vidle. Ne, tak ono se to zase trošku jako váží to na to, co jsem zmiňoval na začátku, že zase ty gámeny jsou super, ale lidi by zase na to neměli být úplně. Není to prostě vytesané do kamene a neměli by být z toho jako tak posraní. Prostě stejně furt ten běh jako je v nás vyběhají. Hrozně tě to ovlivňuje, ano, jako tyhle ty čísla, které ti řeknou, teď budeš v prdeli. Jo. Ale víš co, no, ale podle mě... ta doba regenerace člověka ovlivňuje, že ti to napíše, že nemáš nic dělat 28 hodin. A nebo když spustíš trénink a tréninkové doporučení od Garminu ti řekne dneska bys nic neměl dělat, jo, prostě, tak toho klasického člověka řekne, aha, tak mám sedět doma. Už na mě ukazuješ. Ne, jsem jenom mával do toho. A to je to stejné, jako třeba mě hodinky týden v kuse ukazovali, ať si nám odpočine, protože oni mi ukázali, dneska by si měl odpočinout, jo, to víš, jo, šel jsem běhat, vrátil jsem se domů, další den jsem šel běhat zase, dneska si odpočiním, protože jsem včera běhal, že jo, to víš, jo, nasrát, takhle jsem mi to ukazoval týden v kuse, fuj, že mám odpočívat. Mně se s Apple Watchkama stalo, že jsem si sedl na záchod, chvíli sedím, ne, pípnu hodinky, koukne, že dosáhli jste cíle pobývání ve stoje. Teď se mi zapla Siri, teda mimo chodem. Já jsem myslel, že abnormální tepová frekvence se ti zapla. Má turecké záchody. To bych jim věřil, jo. Jako, to by bylo by strašně. Říkám, nemá to turecké záchody, že máš vestu? Ne. Bych čekal, že tady v Pardubickém kraji jste se posunuli trošku někam dál. Tak to bude z Asie. Jdeme dál. Tak mě zajímá, co ty nový teda Fénixy a Epixy. Je to tak jako, co je, čím jsou tak revoluční. Já jsem viděl ty displeje, nevím, jaký byly displeje předtím, a to teda vypadalo brutálně. Jako ten Epix, ten AMOLED displej vypadá brutálně, ale tím, že my jsme to ještě neměli v ruce, tak je to je prostě průser, jo. A Fénix nemá ten displej? Fénix má klasicky translektivní vlastně, jak znáš, jo. Mm-hmm. U toho Fénixu přidali to, co si každý přál, dotykový displej, který si můžeš jakoby dát třeba jenom, že ho dotyk ovládáš v aktivitě, nebo třeba mapy, že posouváš dotykem. A jde to vypnout, jo? Jednoduše jsem koukal. A jde to vypnout, jo, jednoduše. Což je docela fajn, protože každý si, jako Garmin to udělal tak, že každý si najde to svoje. Buď pět tlačítek, anebo prostě dotyk, jo. Protože třeba jako ty mapy na Garminech byly fajn v šestkách, ale nemohl si je ovládat, protože to prostě neposuneš a vykreslování bylo nulové. No. Teďkom ten dotyk je tam docela rychlejší. To samé přidali nový typ snímaček, který je prostě o dost přesnější, který tepovky. Už byl přesně tepovky a změnili čip v těch hodinkách, což znamená, že je prostě konečně přesnější a i ten vykres mapy. Jo. Takže za mě už jenom i díky tomu, že fakt změnili čip, nevím, jestli to je pravda, někdo psal, že změnili od, že už nedělají Sony čipy, ale od Mediateku vlastně čipy a mně to přijde přesnější. Jo. Zatím máme chvilku ty hodinky. Já jsem spíš jako nadšený z toho vykresu té trasy a takové, že to fakt vypadá, že to konečně měří plus minus přesně. Jako ten výpočet tempa a všechno se tam jako fakt hodně posunulo, no to musím uznat, že ale co se mi líbí nejvíce, takže konečně je tady značka, která jako tomu Garminu jako tlačí na prdel a nutí je jako dělat ty kroky, aby se někam posunuli. To je Coros rozhodně, protože Coros vlastně přišel s tím, že má jako obrovskou výdrž baterie, že má jakoby příjem všech satelitů najednou nebo navigačních systémů, že je schopný prostě používat GPS, Galileo, GLONASS, QZSS, prostě Beidou, cokoliv prostě najednou. A teď prostě Garmin byl jako nucený, řekněme, jako sáhnout po podobné technologii, takže teďkom jakoby je schopný poprvé v historii používat tři navigační systémy najednou, GPS, Galileo a GLONASS, a i tak ty hodinky jako vydrží dost dlouho. Myslím, že po vteřině tam je 70 hodin nebo kolik. Jo, nějak tak. Při všech satelitech. A navíc to mají ještě, že ten Coros ve Vertexu 2 byl schopný to přijímat ještě jako multifrekvenčně. Co znamená, že jako v několika pásmech, takže nejen, že přijímá několik satelitů, ale ještě jako dvoufrekvenčně. Což ještě jakoby zlepšuje tu přesnost a jiné, takže to je za mě. Což ti přidá aspoň vteřinu na kilo. Přesně. Se tady bavíme se skeptikem, jako to je zbytečné. Já ho vždycky, že se Ale víš co, hele, ty jsi to tak hezky vysvětloval, že já jsem taky už chtěl, ale říct se a stejně to za tebe běhat nebude, ty vole, ty hodinky. Jo, tak ale víš co, nás to živí a my prostě tady to musíme mít jako nějak naštudované. Zase zmíním o tu sadílka a ten by ti řekl, taky jsem byl mladý. Ne, ale je prostě fakt, že my musíme vědět i o tom ty přesné technické parametry, ty tech specs, takže to víme. Ale vlastně já, když jsem měl na začátku ty Garminy, tak to bylo stejné. Pustíš stop, pustíš start a prostě konec. Jo? Nic jiného. Včera mi někdo psal na Instači a chtěl mě asi jako urazit nebo tak nějak jako pošťouchnout a napsal mě,
ty máš Korosy, ne? A Smajlíka. Takže jsem říkal, aha, takže Korosy asi nová nadávka, ty komunitě. My jim říkáme Choroš. Choroš. Ne, jako, jo, jako upřímně, zase je to posun dopředu prostě od toho Garminu. Dal si na čas, upravil tam některé věci a právě zrovna asi dneska, jo, dneska na našem kanálu vlastně vyjde i podcast, jestli vlastně Epixy by mohli vytlačit Garminy, Fenixy díky tomu. Díky tomu AMOLED displeji, protože všichni jsou prostě z AMOLEDu displeji posraní, když to tak řeknu. Je to krásné, že jo, hodinky svítí, září. A Radek Brunář řekl, že používá už jenom je, takže hodně lidí si tohle přečetlo. A myslíš, jako, že on takhle ovlivní, jo? Jako za mě, jo, protože když si to vezmeš, tak jediné prostě recenze, které byly napsané, tak byly od vlastně Míši Nováka a Radka, jo, zatím. Které jako stojí za řeč nějakým způsobem. Je fakt, že já jsem tady taky prodal, řekl bych, docela hodně sund, jo. No. Těma kecama. Ano, ano, jo. Těma kecama. Přesně, jo. Ale každému to na férovku říkám. Vždycky říkám, a jaký jsou Garminy? Říkám, nevím, já jsem je nikdy neměl. A jako hodí, nebo nechtěně se z toho stal flame a dělám si z toho prdel. Jo, ale nevím. Jo, neumím to porovnat, Sun to umí tohle. Garmin bude technologicky asi víc na vyšší. Uvidíme, jak to bude dobrat, to... co Sun to chystá. Jako to by mě zajímalo, co zamýšleli tady tím krokem těma pětkama. Ano, vlastně. Ano, mě taky docela. Že nešli do toho high-endu, ale šli dolů. A mně se docela jako líbilo, jak jsem seděl na té Sunto press conference celosvětové, tak tam strašně hodně lidí psalo. U počítače online, on tam nebyl živý. Ano, nekaž mu to. To si lidi řekli, ty ve smokingu, tam urbačka, ty vole, jasně. Já jsem seděl a poslouchal tu finskou angličtinu, jak se to tam lamaně snažili, tak jsem si říkal, ty vole, poslouchej to pořádně a udělej z toho ten zápis. Ale spíš se mi líbilo, že tam strašně hodně v těch komentářích padaly ty Q&A otázky prostě na to, jestli jsem to schytří a takové věci, oni se tomu úplně vyhybali těm otázkám, jako nikdo nic o tom neřekl. A tak to je prostě tím, ale... že Vítěz Knížínek to říkal, že třeba Sunto, Polar, ten Koros, i kdyby se prostě posrali, tak nikdy ten Garmin jako nedoženou, protože ten Garmin má za sebou jako obrovský budget, který jako můžou použít a posunout se někam dál, takže samozřejmě jako třeba ty mladé značky, Garmin taky jednou prostě byl mladá značka, ale teď prostě je na takové výši, že má ten budget, má za sebou všechny ty lidi, ty technologie a tak dále, skupuje co jde, skoupil vlastně First Beat a třeba to už je taky strašně hodně posune. Metriky, které používali jako jiné značky, najednou má Garmin čistě jenom pro sebe, dokud jim nezmění prostě licence těm ostatním, takže to je jako zase velký plus, ale třeba bych se vrátil ještě tomu Epixu a tomu Fenixu, tak bych jenom zmínil jednu věc a to je to, že Matěj zmiňoval, že spousta lidí půjde na ten AMOLED, ale za mě je velká škoda, že zatím ho nemáme vyzkoušený jako v čase. Víme, že třeba ten transfektní displej, co používá třeba Sunto a Garmin, tak víme, že má dlouhou životnost a že nějakým způsobem jako až tak neovlivňuje tu baterku tak moc, nebo třeba celkově ty střeva těch hodinek. Ale ten AMOLED displej už se jako šíří nějaké zprávy o tom, že by to mohlo, že to řekněme jako pálí ten displej, takže potom, že se zkracuje životnost, jak toho displeje, tak i té baterky a tak dále. Takže si myslím, že ten transfektivní jako displej, ty pasivní pixely jako mají nějaké opodstatnění v tom, že to prostě řekněme jako furt aktivně nevyzařuje. Že se to pro hodinky hodí víc. Že se to pro ty hodinky jako hodí víc, takže uvidíme, řekněme, jak to bude. Třeba se může stát, že ten Epix jako vyjde a bude zapomenut úplně stejně jako předchozí generace jako Epix. První generace. Protože zjistí najednou lidi, že ten AMOLED v těch podmínkách, jaký jsou ty sporttestry, že to furt jako se rozsvěcuje, zasíná a tak dále, tak prostě tu životnost tak dlouho nemají, že ty hodinky mají třeba rok a půl a konec. A což jako asi uživatel, který si koupí hodinky za 20 000 úplně nechce. No. Takže uvidíme v čase potom. To tady měla, ty Epixy měla tady naše kolegyně Marcelka Mikulecka. Jako ty první? No, asi pětkrát je reklamovala, poky vrátili prachy, jo, a přestali to vyrábět. Že... Ty první Epixy byl prostě propadák. No. To prostě zmizelo. Mně přijde, že ta řada Epix je taková vlastně jako taková roztestovací, že Garmin kdykoliv jako chce něco vyzkoušet. Hele, dáme mapy do hodinek, co říkáte? Uděláme to speciální řadu, která je taková epická. Zkusíme, co lidi vydrží. Zkusíme, kolikrát budou reklamovat, než to vzdají. Jo? Epix se nechytl a teď si znova řekli, hoši, víte, co by byla prdel? Kdybychom znovu zkusili nějaký nový model, obrodíme Epix. Zase nějakou blbost a víte co, dáme to zase do té řady Epix. A v Sunto řeknou, hele víte co, byla prdel, pomenujeme to zase Sunto 9. A víte co, byla ještě větší prdel, uděláme ještě jednu Sunto 5. A oni si zase jedou to svoje, no prostě Sunto 9 v tisíci generacích, takže... No. Jako ale to Sunto 9 vlastně, já si myslím, že už jako nezmizí, protože to bude Sunto 9, Sunto 9 Baro, Sunto 9 Peak a pak bude něco zase další. Mám tady, než skončíme teda, už se blížíme k nějaké konci, pak bude samozřejmě bonus.
jo. Který si lidi můžu zaplatit za 5 euro. Nebo jako hodně free, no to je perfektní otázka. to byl marketing. To je pěkný dlouhý podcast. Hele, ještě teda by mě zajímalo, proč bych si měl koupit ty vole Garminy za 25 tisíc, který umějí zhruba 2% toho, co umějí moje Apple Watch za vole 12 tisíc. No to si nemyslím. No tak ty Apple Watch, díky tomu, že jsou navázané na ten iPhone, no. Tak mají jako strašně moc funkcí. Baterka dobře, tomu rozumím. Baterka vydrží na 5 hodin aktivity třeba, max. To znamená, nemůžu jezdit na túru do hor, jo. Ale tepovku to měří skvěle, tempo to ukazuje, převýšení to, tyhle, jako běhal jsem, i to jsem měl. Jo. Měl jsem to na kole, když jsem měl kilo, to se lišilo snad 30 metrama vzdálenostně. Nemám s těma Apple Watchkama jediný problém za ty prachy, pecka. Jo, jediný, co mě hodně štve, nebo jsou dvě věci, které mě štou, tak je samozřejmě baterka a pak to, že jsou strašně křehký. No. Že někde můžeš jako ťuknout aj po nich. Jo. Jo, tak to se dá vyřešit jako nějakým pouzdrem a podle mě... Dá, ale je to hnusný. Podle mě ta otázka jako tolik... Dobrý, vypil se akorát GoPro, který nám dělá zálohu. A teď bude pipat. Ještě no, ne, už se vypl. Ne, jako podle mě je to spíše jako otázka ne o těch hodinkách, jako spíše jako o tom člověku. No. Že když se podívám ty Garminy, nebo ty... A tak člověk, který bude řešit ty prachy a to, tak si tu otázku položí, že? Jasně. No to ne, ale jakože člověk... podle mě ten člověk se musí zamyslet nad tím, mám odpovídat, nebo... Mluv, já se jenom tady podívám, Jako takhle, ještě když to já řeknu, tak Fenix je nějakým... Já jsem se k tomu ani nedostal. Poser, vole. Tak, začni, já si to pak dopovím. Za mě je prostě i Fenix už si vytvořil nějaké jméno, je to kult. A když si teďkom vezmeš, že lidi si kupují Fenixy k obleku prostě, protože jim řekne majitel, chci, abys měl chytré hodinky a kup si Fenixy, protože prostě vypadají dobře, jo. A přijde člověk, který nikdy nevyužije žádné funkce z toho, ale ví, že si mají koupit nejdražší Fenixy, jo. Tak ten si je za těch 25 tisíc koupí, jo. Ty nejnovější Fenixy jsou samozřejmě strašná řacha, jo. To je prostě 25 tisíc, začíná to na 17 tisících. Ten rozumný uživatel z hor si řekne, dobré, tak teďkom třeba Fenixy 6, o nějaký 2 roky mladší model, teda starší, stojí prostě 12,5, tak si radši koupím Fenixy 6 za 12,5, jo, prostě, které udělají stejnou práci, super outdoorový přístroj, vypadají dobře a přece jenom nejsou tak technologicky zastaralé, jo. Takže samozřejmě, ti, co chcou nové, tak si prostě koupí nové. Ti, co uvažujou sem tam i racionálně, tak prostě půjdou i do toho prostě o jeden starší model. A tak to stejně probíhá třeba i u Apple, taky by se člověk mohl zeptat a říct si, hele, proč si každý, kdo má iPhone, jako kdykoliv vyjde nová generace, tak proč si koupí ten nový? Ten iPhone 13 je luxusní, prostě telefon, který bude ještě 4 roky jako luxusní telefon, ale stejně vyjde iPhone 14, což se stane asi příští rok, nebo tento rok teda, tak prostě si ho koupí, no a to stejné, vlastně ono každý pro to bude mít jiný důvod. No. Přesně ale, tak. Ale vlastně ta otázka zněla, jako proč si někdo koupí jako Fenixy za 25, když si může koupit Apple Watch za 12, tak podle mě, samozřejmě, když je to někdo, kdo je hobby běžec, nebo tak, a prostě chodí si po práci zaběhat, využije to spíše v tom městě a tak dále, tak on nedává smysl si koupit ty Fenixy. Vidíte to úplně k ničemu. To ať si radši koupit ty Apple Watch. To ať si radši koupit ty Apple Watch, to já bych mu ani jako netlačil Fenixy. Ano. Když se na někdo přijde, řekne mi prostě jsem hobby běžec, běhám prostě takhle po práci třeba 5 až 10 kilometrů, tak já bych mu v životě neřekl, kupte si Fenixy. My takhle ani jako nejsme nastavení. Ano. My vlastně mu spíše řekneme, on by řekl, že chci kupte si Epixy. Ne, já bych mu jako spíše řekl, tak si kupte prostě jako něco na sobě levnější, a to už jsem několikrát takhle jako z toho, že jsem někoho přemluvil, ať si koupí jako levnější věc, protože toto má úplně zbytečné. Takže jak, vlastně my s tebou souhlasíme, no. Jako když někomu dávají ten smysl. Ne, já jsem neřekl, to ty lidi dělají, já se ptám na ten důvod. Ano, Ale pokud najednou máme člověka, který třeba běhá dlouhé závody, potřebuje přístroj, který něco vydrží, protože to splňuje vojenský standard, má to nějakou to ocelovou netu, má to třeba i to safírové sklíčko, které je nepoškrábatelné, využije třeba tu navigaci, protože si myslím, že je hodně důležité, ale zároveň všechny ty funkce využije tak, že mu to prostě vydrží fakt hodně dlouho, protože v tom moment, kdyby si šel běhat, pustil by si z Apple Watch navigaci a šel by si třeba do hor na něco dalšího, tak to prostě jak ten za chvíli. Nedej bože hudbu ještě. Nedej bože ještě hudbu nebo něco, ale teď najednou tady máš jako Fenixy, které ti tady to všechno třeba dopřejou a dopřejou ti to jako na fakt dlouhou dobu. Takže najednou ty hodinky dávají smysl, ale tohle to dává smysl jako pro úplnou hrstku. Jako řekněme,
Já neznám nikoho, kdo by využíval Fenixy jako na 100%. Nikdo takový možná ani neexistuje. Spousta lidí si to kupuje jenom proto, že je to prostě Fenix, že je to nějaký kult a jiné, ale přitom využiju třeba 5% těch hodinek. A vy se mi to třeba využiju na to start-stop. Jako fakt je všechno, co to využiju, ale mám Fenixy. Jako třeba měl jsem tam kolikrát borce, kteří přišli a říkají, že chci teda ty Fenixy, tak já jsem s nima jako nějak se bavil a tak dále. A teď on tráží si koupit ty 6X a když mu byl úplně ničemu, já jsem mu říkal, že jako fakt to nepotřebuje a tak. A on stejně, já si chci koupit 6X. A pak říká, a vy tady máte ještě nějaké solary. Říkám, no tam je ten solární akumulátor, upřímně u nás to moc nefunguje, ten solární akumulátor, spíše doporučuji si koupit ty normální, fakt to nevyužijete, prostě nedobíjí se to. A tady ty jsou lepší, ty s tím solarem. Říkám, no jako jo, jsou lepší, tak je tam ten solar prostě, takže jako je to zase nějaká technologie, která to posouvá někam dál. Takže jsou nejlepší. Říkám, ano, jsou nejlepší. Jsem byl ten s tím malým pindíkem. Ano, a on si je prostě fakt koupil jenom kvůli tomu, že jsou prostě nejlepší. A takových lidí je tam spousta, no. Takže spíše je to o tom jako zeptat se, co potřebuju. Přesně tak. Ale řekněme, že ty Fenixy fakt už je hrstka. Dobrý, to je hezký závěr. Takže mám poslední otázku ještě. Dobíháte na celý kilometr, když končíte trénink? Kdysi jsem to dělal často, jako kdysi každý trénink musel být na celý kilák. Nejenže ty doběhneš kilák a zjistíš, že ti chybí 30 metrů třeba do kilometru veškově, že? Takže jdeš dál a zjistíš, že ti zase chybí ten celý kilák. Ale ne, teď už na to kašlu, teď už jako stopnu a já se na to asi podívám asi až ve vchodě nebo někde, kde jsem. Jo, radši, abys to nemusel dobíhat. Vůbec neřeším takové věci. Kdysi jsem byl takový magor, teď už ne. Já si myslím, že většina lidí to dobíhá. Já si taky, ale myslím, že jo. Jako dobíhal jsem to a teď už moc ne, spíše co mě trošku deptá, když třeba mám týdenní souhrn a teď je tam třeba 69 km. A teď to mě tako trošku deptá, se říkám, teď, že 70 by tam vypadalo líp a teď člověk se říká, že... A 100 by tam vypadalo perfektně. Jo, ale to je taky pravda, jako klasičko. Zdravíme zase Zuzku Rabě. Takže dnešní podcast byl věnován Zuzce vlastně. Ale jako samozřejmě, že jsem kolikrát dobíhal prostě jak baráku a teď víš, co dobíháš, že teď zjistíš 9,7. Teď se podíváš na ten barák a říkáš si, tak to jedno okolo baráku bych to mohl ještě pobrnkat, no tak to pobrnkáš ještě a máš tam. My jsme jenom s Ondrou Fejfarem ve Špindlu dobíhali po schodech výškový metry, vedle baráku. To já si pamatuju, když jsem ještě jel na takové ty vystoupaná patra v Garminu, nebo na kroky ještě. A když jednou jsem ležel ve stanu, to bylo před nějakým skyracem, a ležel jsem ve stanu, říkal jsem si, ty vole, mě chybí aspoň, já nevím, 100 kroků do toho. Tak jsem takhle mával rukou přes stan, ty vole, a dobíhal jsem kroky, jo. Tohle posluchači neviděli. To viděli jenom lidi na YouTube. To jsem neviděl. To jsem neviděl. Ne, ale jako podle mě k tomu dobíhání, jako tam jsou nejdůležitější podle mě jako desítky. Jakože, že třeba když někdo má 11,98, tak to tak nebolí, jako když máš 9,70, anebo třeba 19,70. Protože tam už se změní jako ta číslovka, ta důležitá. Nejenom jako mezi 10 až 20, ale prostě to, že už máš jako tu započatou další. A pak desítky. Můžeš mít třeba 20, 22, že? Ano, to už je taky kousek. No. A zase 22,22 by se mi líbilo, že jo? Přesně, to je pěkné číslo, jako... no. Třeba jako dokonalé tempo, 4,44. Ano, přesně. Ale pak zase můžeš mít 2, 3, 4, 5. A pokaždé můžeš mít nějakou numerickou řadu vlastně, takže... Tenhle podcast nejde ukončit. Zajímá všichni autosty. Ale tak jo, takže... takže 3 stop. Takže tady potom bude ještě bonus, ten si můžete pustit na Patreonu. Vážně moje poslední věta v tomto podcastu bude zdravíme všechny autisty. Tak to nemůžeš nechat. Yes. Na konci každého podcastu říkám Makej, vole, po tom, co jste před chvíli ukázal, se trošku bojím, tohle říct. Ale teda Makej, vole, no. A vy musíte říct Makej, vole. Makej, vole, a děkujem za pozvání. Děkujeme za pozvání. Díky, že jste přišli. Jsme tady byli. Zatleskáme si. Jo? Chcete si poslechnout i bonusovou část tohoto podcastu? Tak mrkněte na patreon.com/trejran.cz. Trejran.cz je dohromady. Ještě jednou patreon.com/trejran.cz. Tam se jednoduše zaregistrujete a za 5 euro měsíčně získáte přístup ke všem bonusovým částem mých podcastů. Těch vašich 5 euro měsíčně rozhodně neprošustruju. Pro výrobu dalších podcastů potřebuju novou kameru a objektiv a další sedu bezdrátových mikrofonů, což stojí docela raketu. A čím víc vyberu, tím lepší obsah pro vás nachystám. Díky a makej, vole.